Když bychom měli live, ale jenom kouknu, jak to tady je. Není ti zima? A zima mi není, ale mě tam štve ten motor, tyjo, tam je vidět, víš. Asi se přesunem. Ještě se přesunu tadyhle takhle. A takhle. To je prostě jenom, že chci jenom malinko. Aby to bylo malinko v... Baketče. Tak přátelé, já vás všechny zdravím a mám tady kámoše, překvapení, Míru a ještě tady mám Honzu, který je teďkom právě na vodě, zaváží si prut. A já bych na začátku tohohle streamu vám chtěl říct jednu celkem podstatnou věc, co se týká toho streamu. A to je ta, že jsem na tom tady opravdu dost špatně s kvalitou signálu. Mám tady jenom dvě čárky. Takže když mi sem tam napíšete, jak ten stream jede, tak budu za to rád. A ještě jedna věc. Nastavil jsem nejnižší kvalitu obrazu. To je jenom z toho důvodu, aby dal jsem tam 480, většinou skoro vždycky dávám 720. Ale dal jsem to z toho důvodu, že tady máme ten špatný signál, takže aby to jako stíhalo a vy abyste to viděli. Uvidíte nás možná malinko o něco hůř, ale věřím, že na telefonech, na tabletech to bude v pohodě. Ten, kdo si to pustí na televizi, tak tam to asi bude znát. Jinak já se sem jenom takhle... No. A já vím, že... Já ještě chvilku budu mluvit, Míro. Já vím, že určitě třeba netrpělivě čekáte, co se tady děje, co jsme chytli, jak nám to jde. Tak vám můžu říct, že jak jsme byli minule s Mírou na tom jednom místě a dělali jsme ten stream, tak já jsem ještě pořád u vody. A přestěhoval jsem se na třetí místo. Tady na tom místě je to pěkný, jsem tady poprvý, je to tady moc hezký a musím říct, že jsme nějaký ryby nachytali. Určitě se máte na co těšit ve videu, který si už teď myslím, že bude rozdělen na tři díly, protože mám natočený strašně moc materiálu. Takže to ještě uvidím, já jsem samozřejmě zvědavý, jak mi to všechno schroupe počítač. Takže by to byly možná tři, ale možná i čtyři díly. Říkám, mám toho hodně, mám jednu 128GB kartu celou natočenou a teď točím 250 česků. Nevím, jak to dopadne. Ryby chodí docela, teď se nám to trošičku, začalo nám to malinko brát. A dneska jsme chytli čtyři ryby. Jo. Dohromady. Z toho ty jsi chytl tři ryby? To je pět ryb, já jsem chytl čtyři. Ty jsi chytl čtyři ryby, no. A já jsem chytl jednu rybu a Honza zatím neudělal rybu, ale prostě to je otázka času a začne to jezdit taky, no. Takže asi tak. Já si vemu za chvilku telefon, kouknu, co píšete. Napište mi, jak se máte, jak se vám daří, jestli jste zdraví. Protože situace je taková, jaká je, samozřejmě spousta lidí v karanténě třeba. No, měli jsme tady dneska taky milou návštěvu, taky našeho kamaráda, který za náma přišel hustým lesem, se sem dostal. Takže jako, dobrý. No, já kouknu na to, co píšete. Já se nemůžu dívat na otázky, protože nemám signál, takže ani na YouTube. Nemůžu spolu sledovat, tak jsme odkázaní na tvůj telefon tím pádem. Určitě. Ježišmarja.
Takže vás ještě jednou všechny zdravím a díky, že koukáte. Seká se to. Ahoj Peťo, trošku se to seká. Ahoj všichni. Já bych asi řekl to, že když by to opravdu nešlo, tak bychom byl ten stránko, by se to mělo sekat, to bych jako nechal, samozřejmě. To se to ani načítá. Mě to, no, já to potřebuji postavit, víš. Jo, možná počný, když přes. Takhle. Když to jde přes. Takhle, když udělám, tak už je to dobrý. Jo. Teď už je to dobrý. Seká se to. Čau kluci, zdarec chlapi. Bohužel tady ten signál nikde není lepší. Není, takže... není, no. Teď tady mám dokonce jeden, jako... Prostě je to špatný, no. Není kam jít. Teď jo, to si od posledního streamu na rybách, nebo byl už doma. Doma jsem nebyl, ale domov byl za mnou asi dvakrát. Takže samozřejmě nějaký zásoby mi můj miláček přivez, Petulka, možná, že ji kouká, zdravím, tak mi sem napiš. Takže teď jsme si dali dobro, domácí vývar. A dneska tady byly zhruba 4 stupně pod nulou, si myslím. Docela jsme mrzli, nebo mrzli. Prostě člověk tu nějak jakoby dá, že jo. Prostě jsme nejde kvůli tomu, aby jsme mrzli a jsme tu kvůli rybám, takže jako to je druhá věc. Dneska byl největší zima, určitě mráz, všechno zmrzlý po ránu. Dnes bude ještě větší. Dnes má být ještě větší, je krásně jasno, takže... Ale nebojíme se, to tak hrozně nebylo. Tak, 100 lidí. Občas se to hryzne, no. Já jsem opravdu, ještě jednou to teďkon zdůraznuju, nastavil jsem nejslabší kvalitu přenosu. Z toho důvodu, protože tu mám signál opravdu špatný, tak aby se nejmín sekal. Je podle vás to ještě ochlazení opravdu dobře, nebo to ty ryby zastaví? Dalo by se říct, že to právě by přineslo. My jsme ochlazení čekali. Já tady čtvrtý týden čekám na ochlazení, na vošklivý počasí, déšť, zimu. Jo? Věřím, že ta ryba teprve v tom počasí začne reagovat, protože se začne reagovat na zimu. Voda mě má jeden stupňů a já bych vysílání, co teda nebudeme náš neodešli signálu, nebo aby jsme to ještě víc nezničili. Klidně tam tu sondu hodit a směřit, protože bude mít určitě víc. Takže to nejsou vůbecní teploty a ty ryby se nekrmí pravděpodobně. A ti menší kapři, co jsem dneska chtěl, jak ti byli tak zraní a z nich nic netekne. A to je obě z poslední byly naše. Nebyly. Měli měkký břicha. No, nic z nich nejde. Měli břicha, ale jako v některých kapřích krásně to instantně nasudují, hlavně to anglují. Bohužel celý skrmil, už krmím teď krmit jahodový a mám příchuť ještě nějaký ten Monster Crab. To jsem skrmil. Jo, Candy Crush. Jo, tygří od. Tak to teď už mám poslední 10 kg boilisu a pojedu pelety. Ty už do toho musím dávat, aby peletu se s tím nedostal. Cože, ale to všechno uvidíte, všechno ve videu. Říkám, máte se na co těšit, fakt jako těšte se, jo, to skvělý. To jede v pohodě. Čus chlapi, dnes na Vltavě 8 kapříků cca cm. Jarda, dobrá přes. Takže samozřejmě mám. Skvělý. Co bychom za to dali? No, to jo. Ahoj kluci, pozdrav se. Bohužel pracuji, ale po práci jedu večer na rybu, ať se daří. Zdravím, Julie, děkuji. Peťo, nehýbí telefonem, jinak okay. Já právě bám telefonem, aby chytil ten lepší signál, víš. Dost se to seká, dost se to... Jakože docela dost. No. To je prostě, nevím. Není vůbec rozumět, nehýbej telefonem. To nezachráníme, tak to zkus položit. Ale já to dám,
Já mám tady takovou kapsičku, já to sem teďkom vložím, ten telefon. To je ale drsná kapsička, to jsi minule neměl. Neměl a já jí teď by úplně nemůžu ukázat, protože to tady mám nastavený, tak. Jednou to vidí. Jo, já vám ukážu. Včera prohlížel. Vyrobil mi Michal Pančák. A musím vám říct, že to je prostě prvotřídní práce. Mm. Tak a jenom já vám teďkon ukážu, abyste mi věřili, že jsem opravdu že mám jako neludu. Vám ukážu, jak to tady máme. Má záprud. Doufám, že to je vidět. Jestli ho jako vidíte, jo, tak ukází na lodi. Říkám, nevím vůbec, jak bude kvalitou signálu, bojím víc a je dost možný, že ten stream třeba ukončíme, když bude stát, že to je špatný. Takže je možný, že Honzo. Takže je možný, že vidíte, ale jo, vy ho vidíte, já už to taky vidím, že ho vidíte. Jde, pomalu, on šetří bytá. No. A co bych vám řekl? Pro ryby zajímavýho, takže zajímavý je ta, že vůbec nechodí ryby z koryta, to je zajímavý. Když chytám... Ty teda chytáš z kokoryta, to je pravda. Já jsem týden krmil korytě hlavně peletama a fakt jsem tam ten jeden prut měl poctivě a neudělal jsem tam žádný záběr. To byla hodně počasí. Jo. Teď je to lehčí. Tak, já vám to ještě nechám, Honza přijede, já toho vidět, on vás pozdraví, doufám. Má takovou špatnou náladu, já bych to tady teď neměl říkat. A je takový trošku deprimovaný, jo. Ale to je samozřejmě sranda. Honza je naprosto skvělý hlavně. Honza je super. To je bavič. Ahoj kluci, zdravím z Ivančic. Čau, ať to jezdí, jaká strategie, či furt stejná jako minule, jinak se to... Strašně seká, Peťo, asi budete muset zase přestěhovat, nejede to dobře. Tyjo, teď mám tři čárky 4Gčko, to je dobrý. Tak zkuste sednout k prutům od lesa, třeba to pomůže. Čau chlape, vy dva už nedělejte žádný streamy, od vašeho posledního streamu jsem udělal objednávku od Neše, za hromadu peněz. Potom, když se mi něco líbí, tak jsem jako blázen, ať se daří. No, tak to je skvělý, že jo? Dneska toho moc neukážeme. A teď mi píše Peťa, můj miláček, Peťa Zvonková. Peťo, přeskakuje zprávičky od lidí, již jsem tě psala do streamu a přehledli si. Peťo, já jsem to neviděl, promiň. Pozdravujeme vás všechny se Štěpánku, ať vám se daří. A tady bych teď chtěl přivítat prvního člena, Ilonka Kolitšová. Takže já ti děkuju, že jsi si zaplatila členství. Já ti děkuju a doufám, že jsi spokojená, ti tam bude. A ještě asi zřejmě manžel Milan Količ. Já to nechci číst, já to nechci pomolit. To je skvělý, to je strašně pěkný. Já děkuju moc. To, že to jde, no. On za vás teď vám řekne. Jinak asi bych ještě rád zdůraznil, jsem to říkal v minulých, budu se záleží to, ale ne. I doufám, prosince. Na tom e-shopu kupoval věci a jestli to padne, tak i chtěli udělat nějakou volku, ale to třeba jako chvátat, tak ura, když se právě mě a samozřejmě budem podpořit, bych třeba mohl videa. Pojď po...
tady. Ale kam moc ne. Daj pár lidí. Dobrý den. Tak něco, kam jste zavolal? Že jsem teď konec místo. Jestli nebude vadit, jsem to zavezl do... Mám uvědru. No, kam? Oj. Právě jsem vyndal tenhle tu montáž. Blíž, ukaž jí blíž, jestli můžeš. Kůhle krásnou. Můžeš ještě blíž? Nemůžu. Tady klčím na kolenou. To úplně sem, jako víš. Ale před lidma tady klčím na kolenou. Tak mý půjč. Ukaž, na co jsi chytal. To je taková, víš co, ty proč ukážu z dálky právě. Já vím, ty nechceš prozradit ty své. Já to chápu. Ale koukej, jo, koukej. Tak a teď to můžeš ukázat. Prostě količáci, Petě. Jasně, količáci, zdravím količáky, jo, tak půjka, no. Háček vodný. Ti rovnátko. Jasně. Klasika, pěkný, šňůrka. Šňůrka, no má s háčkem, to tam je všecko, to je parádní. Možná bych mohl předvíst, jak se to jako... Ale minule se mi to úplně nevyplatilo, takže budu. Mám ještě nějakou... Vidíme. Slušně. Jako hodně, tak dík. Ne, v pohodě. Ale bez motorovky. Víš, jako neslyšíš motorovku a najednou slyšíš spadnout strom, je to takový. Já rozumím, že spadnout strom. Hlavně, když to máš. Ale stream možná taky spadne, je to hrozně špatný, protože bohužel mi lidi píšou, že se to strašně seká a já vám ještě jednou se budu snažit vysvětlit, že jsme tady na špatném signále, i když já mám O2čko a to O2 to tady je, můžu koukat na YouTube, na videa, to jakoby mi funguje. Ale přeskakuje mi to na Ečko občas. A vy máte Vodafone? Oba? No a hotovo, nemůžu poslat ani fotku, no. Je to prostě špatný. Takže jako, já jsem tam i říkal, že ten stream si uděláme, že to nebude úplně jistý, jestli to pojede, no. Takže asi tak. No Míro, pověz nám něco zajímavého. Ty jsi měl nějaký úspěchy na Moravě, je to... No já jako úplně ne. Jo, ale rozjeli jsme tam takový týmový chytání s klukama v posledních 2 týdnech, co jsem se vlastně vrátil odsud. Mm-hmm. Tak jsme se zasoustředili na jednu oblast, tam jsme skupinově krmili, hledali jsme ty ryby, hledali jsme, kde jsou a hlavně kam jezdí pro potravu a podařilo se nám tam neskutečně nachytat. Hlavně klukům a to teda takovým způsobem, že se chytila druhá největší ryba úseku, o které víme a pravděpodobně je to i druhá největší ryba Moravy, o které víme, takže masakr. Já samozřejmě tu rybu jsem viděl a vím, o co jde, ale nemůžu to říkat, ale hezký, to hezký, hezký. Je vidět, že se tam tomu trošičku věnujete. Mě třeba na tom zaujalo to, že si říkal, že už voda kolem 7 stupňů. No, voda už je tam opravdu studená, hodně se vyčistila. Ale ty ryby se stále krmí, i když přes den aktivita vůbec není, tak hned po setmění to začíná, takže to je ta důležitá doba, kdy je důležitý tam být a funguje to. No. Zatím ještě furt ty ryby jezdí a hledají hlavně přirozenou potravu, které jsme si všimli, hodně na bahně, na těch tvrdých místech to moc nefunguje, ale na bahně jsme je hodně chytali, když jsme chytli rybu, tak měla prostě normálně v hubě nebo kolem patentky. Víš, nebo takový pijavičky, červíky různý, takže fakt se ty ryby hodně krmí a krmí se celkem dost překvapivě i v velké blízkosti břehu, když ta největší teda přišla z větší, ale hlavně z měkkýho teda. Takže tak no, takže dalo nám zabrat, najít ty ryby přesně na tom úseku, co jsme si vybrali. A fakt jsme je museli najít přesně, že ty ryby už nejsou takový, že by... Jsou rozjetý, každý, nejsou rozjetý. No, že by každý večer jezdili 300 metrů nebo nedej bože kilometr tam a zpátky a ty se mohl nějak zastavit a odchytávat. Spíš opravdu jsme museli tu vodu pozorovat a opravdu jsme ty ryby museli vystopovat. Ale jakmile jsme přišli na to, kde jsou, kde tráví den, víceméně i když vůbec neberou, tak tam ty ryby byly, tak potom už to... A fakt jsme dělali hromadu záběrů, mě se povedlo
kolik, 4 kapry jsem chytil od 6 do 10 kilo, ale kluci chytli i další 3 ryby mezi 10 a 15 a potom jedna přes 23 kilo. Takže tak, ale to si musíte počkat na video. No. Jedna bylo přes to... 23 kilo, takže třeba 28 kilo. Třeba. Byla to fakt třešnička teda, no. Nádherná ryba, my ji teda známe už. A je to šťastný zase vidět v plné kráse na takové váze a skvělý, takže jsme to všechno zdokumentovali a v zimě to určitě uvidíte na našem kanále, na videu. No samozřejmě jsem se těšil sem, že? A taky se to vyplatilo. Takže tak. Takže... Povídej, určitě tady nemusíme nic tajit. Přijeli jsme včera odpoledne. Bylo to hodně náročné sem ty věci dostat je na loď. Můžu to říct? Můžeš. My jsme byli domluvený s Mírou, že pro něj přejedu lodí někam a na jednu stranu řeky, tady jo. Tak si to tam štráduju, pěkně tam jedu pomaličku elektromotorem, Honza mi půjčil Torquido. Tak jsem tam jel a už tam jako koukám z té dálky a říkám, kde je ten Míra? Kdy mu vůbec nejde? On to není. No a takhle jako koukám takhle na druhou stranu řeky, tam kde bejt neměl, tak vidím člověka, jak jde z takovýhle srázu a tam všude stromy popadaný a nese lehátko, říkám, cože? No a samozřejmě to byl Míra, ne? Tak já jsem říkal, to snad není možný. Já jsem z toho byl úplně hotovej. No tak jsem tam pak jako ti pomohl, taky jednou jsem tam teda vylez nahoru, no bylo to zážitek veliký, no. Tak... Skoro jsem Peťu naučil říkat ne. Ne, ale jak... na Orlíku to prostě takhle je jako někdy. Ale mě překvapilo to, že jsi přijel prostě jinam. No. Ale dobrý, zvládli jsme to a je to cajk. No a povídej, co se ti dneska povedlo? Něco zajímavého si chyt. Jak to začalo? Já to teda ještě rozvedu, jo. Takže, odpoledne já jsem víceméně dojel skoro na setmění, takže jsem trochu nestíhal. Chtěl jsem jít za světla, že jsem hnedka vyskočil od Honzy člun s motorem a echolotem. Jel jsem nad místo, kde jsem jakž takž našel, no, a položil oba pruty a do večera se nic nestalo. Takže jsem si nastavil budík na 4 ráno, jak tady budu ráno jezdit a hledat nové fleky, na kterých už se jak kdyby udržím, protože jsem nebyl úplně spokojený s těma, co jsem našel včera. No tak ve 4 ráno jsem vstal, vylezl z bivaku, rožnul tělovku, noha byla taková, že jsem si neviděl skoro na ruce, takže jsem se šel spát a musel jsem vyrazit až za světla, protože ta orientace na vodě a na všem. Prostě potřebuju to místo nějakým způsobem znát, držet se těch orientačních bodů, abych tam dokázal jít i za tmy a tak. Takže jsem nechtěl prostě hodinu jezdit v mlze, když pořádně nevím, kde jsem, a dívat se na echolot, zkoušet dno, ještě na GPSku, tak to prostě není úplně nejlepší. A ještě toto všechno ve tmě. Takže jsem to odložil a vůbec nevadí, protože svůj levý prut jsem odvezl do nějakých 9 metrů, kousíček od toho místa, kde jsem to měl včera, protože se mi to tam celkem líbilo, dost jsem tam zakrmil. To je tak po mojí levé straně, daleko podél břehu a prostě na tom prvním svahu do vody, jakmile se ten svah láme na takovou rovinu, tak do toho lomu do 9 metrů to dávám. No a tady tahle rovina potom pokračuje a láme se to do koryta po několika metrech. A na takovém místě mám ten svůj pravý prut a to bych ukázal asi tak, jak je tady zase ten rovný břeh. Tam to padá z nějakých 11 rovných do 15. No a já jsem jezdil po tom zlomu, že jsem jezdil třeba po těch 12 a půl metrech. Říkal jsem si, jak to vypadá ten svůj, kdyby pod vodou, protože ten mě hodně zajímal a našel jsem tam prostě asi nějaký bývalý korytko nebo něco, kde tvrdý dno mi to ukazovalo jako prohlubeň, ale ve skutečnosti to bylo zanesený bahnem, měkkým, a vedle toho jsem začal chytat. Takže vedle toho jsem zakrmil, začal jsem tam chytat a první záběr, teda na 2.20 pod sebou, takový násaďáček přišel, já nevím, kolik, v 8, 9 ráno, na levej prut. Zaraz přišel i tobě pěkný kapr
A mě přišel i na pravý prut, to bylo fakt jako usknutí prstama, že oba dva, všechny tři pruty vyjeli během 20 minut. Mm. No, tak to bylo ráno a tak jsem tam teda dal větší koule, kdo viděl moje video, jak si tam vařím ty velký koule v kuchyni. Míra měl na Instagramu svůj první stream, můj nebo první udělal stream? Si ještě nějaký ne, potom? Ne, nedělal. Dá se na to podívat zpětně? Jo, dá, jo. To tam je, takže na jako mém Instagramu Míra Letián to furt najdete. Já jsem samozřejmě mrknul, ale nemohl jsem koukat úplně celý, protože zase ty data nemám úplně tak jako to, jo. Jakoby, jo, ale moc pěkný, hrozně se mi to líbilo, jo, tyhle, ty jsi člověk Zvláštý přímo stream. Na to, fakt ty jsi na to, to nevím, ale jako na ty streamy fakt jsi dobrý, jo. Děláš to moc pěkně. Takže tam jsem si udělal nějaký kuličky, řekněme od 30 mm v průměru nahoru a to jsem tam teda nabil, abych se zbavil těch saďáků, no a vyplatilo to hodně rychle, protože je to tak hoďka a půl. Co jsem dostal nádhernou jízdu, fakt se to rozjelo neskutečně. A asi po 15-minutovém souboji jsem si chytil nový osobák z Orlíku vlastně. Protože ty jsi si udělal dneska osobák. Já jsem si dneska udělal takový osobák, no, protože největší ryby, co jsem chytil na jaře s tebou, tak to měli kolik? 11-12 kilo. A dneska už to bylo mnohem lepší, ale myslím, že by si na to lidi super taky měli počkat na video. Nějakou nápovědu najdete už u mě na Instagramu. Dával jsem tam něco do toho průběžného storyčka. A uvidíte, no, fakt skvělý. Takže od té doby je ticho. Jako ryby nějakým způsobem chodí, malinko to trošičku jako bere. Dalo by se říct, dneska byl hodně vysoký tlak a celkem razantní ochlazení tím ránem. A dalo by se říct, že ty ryby nějakým způsobem chodí. A právě i proto máme ten stream, protože by se to mohlo rozjet a vy byste to mohli vidět. V přímém přenosu bylo by to skvělý. Strašně si to přejem všichni tří a doufám, že i vy. Ještě bych rád řekl, že mi tam před chvilkou někdo psal, že když je ten telefon takhle, takže je to dobrý. Jo? Jo. Tak akorát je blbý, že s váma teď teda nemůžu, jakoby, nemůžem moc komunikovat. Nechci úplně na ten telefon šahat kvůli tomu, kvůli té kvalitě, říkám, ten signál je tady fakt horší. Ale byli bychom rádi, kdyby se to rozjelo. Aby to bylo pěkný, no. Je to tak. No, a ty chytáš kde? No, tak já chytám, mě chodí prakticky, říkám, jedu tady teďkon druhý týden. Jsem tady na tom místě a vlastně všechny ryby chytám z jednoho místa, jeden prut mi chytá všechny ryby. Jenom jedna 10-kilová ryba přišla z druhého prutu. A tam, kde ty ryby chytám, tak je krásná ploška v 10 metrech a pak je tam takový výstupek z ničeho nic, jako kdyby tam byla nějaká hromádka, ale taková podlouhlá. A za tou hromádkou je zase ta rovina, ale jenom třeba 3-4 metry a pak to padá do koryta. A já chytám na té hromadě. A musím teda říct, že někdy to tam odvezu s echolotem, někdy bez echolotu. A někdy se stane, že tam i váznu. Jo, třeba včera, když jsem to večer vyndoval, tak jsem to jako nemohl vyndat. Ale asi jsou tam nějaký kameny zřejmě. No a tam odsaď mi ty ryby nějakým způsobem chodí. A ještě jednou vám můžu říct, těšte se na video, protože to se vám určitě bude líbit, minimálně ty ryby se vám budou líbit. Ale toho materiálu budu mít hodně, takže uvidíme. Já jenom něco přečtu, jestli máte zajímá, určitě pište. Prostě Količáci. Těho stojí kamery, pak je to lepší. A to, jak dopadla ta normálně vůbec nepíšou žádný, vůbec nic nepíšou, a nebo mi to ten telefon ukazuje. Jaká anketa? Míro, jak dopadla anketa, levý pravý, já typoval levý. No, dobrý, to musí říct. První vyjel levý. Levej. Jo, ale ta největší ryba je zatím na pravej. Hmm. Ahoj, teď se nečekáte, když sedíte a nemáte telefon v ruce. Můžu, že ten
ten signál, je to dost možný. No. Hele, ale tady nikdo nic nepíše, já jsem z toho úplně hotový. Ještě někdo? 131 lidí, nikdo nic nepíše, to je mi jako podezřelé. Mě to napsal, nemám signál, promiň. Ahoj, bude před Vánocemi nějaká akce od Finish na produkty? Tak to mi nedělá, jsme velkou, takže určitě bude, ale to je už otázka na naše prodejce. Jo, to vlastně, jasně, rozumím. Nebo na vašem e-mailu. Ahoj kluci, už je to lepší. Když chytneš telefon ruky, tak se to seká, jinak to bylo v pohodě. Když se k tomu mobilu přiblížíš, to blbne. No takže já mě přiblížit. Kdybyste měli jakýkoliv otázky na Míru nebo na Honzu, tak se ptejte, já se od toho telefonu malinko jako zdálím a budu to číst na dálku. Ne, tak je to blbý, no, to je s tím signálem samozřejmě. Já to vůbec nenačtu. Ne, to nenačíte, to vůbec, to nemá cenu. Bez šance. To je těžký, no. Takže jsme tady v takový kotlině, sem svítí sluníčko jenom třeba do půl desátý, ale to musí do té půl desátý hodiny vyjít, to sluníčko většinou nevychází. Akorát dneska era bylo hezky teda, po ránu hned, i když byla, ale jinak teda pak to sluníčko zajde za kopec a opravdu tady je pěkná kláda a můžu říct, že už teď jako je docela zima. Mm-hmm. Ty jsi navlečený furt, takže to je hrozná zima. No. Takže tak. My jsme teď tam zábavili. Ano. Počká, osvětli trošičku. Nejvíc zábavu. Protože já tady chodí vybírat a vážit. No, pokud děkuji. To je takže tak. Chci že v těch hodinách je mi celkem málo, já nechci sundat, protože za chvíli půjdu podebírat a vážit. Všichni si zpět, jinak se to hrozně seká. Seká se to, chtělo by to číst právě z jiného telefonu, no. Právě nemůžeme to. Nemůžem, kucí, fakt je to tady to tak. Nenačtem. Prostě je to tady tak špatný, to prostě nemáme. Já si zkusím vzít židličku a pomůže. Kde máme soupravy od Neše? No tak jako já mám na sobě sobek. Já mám na sobě vršek. Ty máš na sobě vršek a já jsem prostě se viděl na jedné fotce, kterou mi fotil Honza. V té soupravě. Já říkal jsem si, že vypadám jako kosmonaut, jo. A tak mi to bylo blbý prostě, tak jsem si vzal jenom tohle teď na sebe, ale za chvilku si ho stejně budu muset vzít, protože začíná být pěkná zima. Já si můžu vzít na hlavu příbovu do šetří. Honzo, pojď tadyhle mezi nás. Jak by řekl Honza, kdyby tady byl, tak Peťa ještě není ženatej, takže mu ještě záleží na tom, jak vypadá. Právě než začal ten stream, tak kluci se tady začali upravovat, hřebínky tady jeli, jo. Ty... Já bych řekl, nevím, jak se to jmenuje, voňavky. Jsem se česal pod čepicí, tak doufám, že mi to sluší. Ale včera, když jsi přijel, tak jsi vypadal moc dobře. A je to, že? A je to ale pryč. Bylo to zašerat, teda trošku, no. Pak se rozední, jo. Jinak, já se samozřejmě k tomu správně nemám přibližovat, jo, ale já bych vám rád ukázal, takhle jako jenom na dálku, jo. Támhle. Tam bydlí Míra. Má tam nový gazebo. Blockhouse. Moc hezký. Včera jsme to stavili. Moc pěkný. Mě to nedá, já to stejně musím přečíst. Já bych tam zašel s tím signál. Ne, nepůjde. To nemůžeme. A ono je v kvalitě i lidi. Kvality, fakt. Asi na to nejmenuji, to tak nekoupí. Jo, to je. Máte tady. No tak já úspěch mi přišel na ten skopek skvěc, to byl plochyně. Takže ten
rád, že to tak dobře vyšlo, protože jsem si, já jsem vlastně ráno tam měl nějaký 15 s popkama, abych udělal nějakou tu kontaktní rybu první, abych věděl, jestli z toho místa vůbec žerou ty ryby. A to se mi povedlo, takže jsem tam potom nabil tu, já nevím, 35 to nebyla, ale nějaká 30 koule samotná s tou popkou uvnitř, takže to není úplně těžký, jak normální cukrovka, je to 15 uvnitř, jak to je na toho největšího patra zatím. Já to budu mít teda jednodušší mnohem, já jsem tam měl nabitej Red One od Starbaits. Mohu tady říkat jenom firmu než. Samozřejmě. Tady máme na Red One od Starbaits jsem udělal dvě ryby, jedna docela malá, jedna asi 7-8 kilíček, taková ta už pěkná. A od té doby mlčím, takže já jsem tady čekatel. A není s ním řeč vůbec? No, já jsem hrozný. Tady vyřízený. To je hotovej. Jsou nervy tady. No teď ty, Peťo. Tak já toho mám o něco víc, jako samozřejmě nachytaný, protože tady jsem díl, ale tak co chytáte za nástroj, byla otázka. Míra si z toho dělá srandu a říká tomu touchbites, takže já vám tady představím touchbites, ale jinak asi už můžu představit oficiálně název této kuličky. Budou to oficiálně první moje oficiální kuličky i popky. A tahle koule se bude jmenovat... Jak se vlastně bude jmenovat? Red Hammer. Červený kladivo. Jo, a musím vám říct, že mi to na to prostě jezdí. Slyšel jsi fanfáry? Fakt mi to na to... Kdybych slyšel fanfáry. Fakt mi to na to jezdí, ale říkám, koukejte na video, protože tam uvidíte ty ryby. Já to nechci zveřejňovat. Zatím to prostě neprozradím, ale... Honza je toho svědkem. Opravdu jsem svědkem. Petr chytá na jeden prut, teď už možná na oba, na jeden. Ne, na jeden. Na jeden prut chytá tyhle kuličky a jezdí mu to skvěle teda. Opravdu musím říct klobouk dolů. A nebudeš k tomu nic říkat ještě? K té kouli? Asi nechce, jakoby. Není třeba. Kdyby nemrzlo, tak bych vám díky svému velkému nosu byl schopný říct, co tam takhle, je. Je to Robin Redová koule, jo, je to Robin Redová koule. Jo, to prostě samozřejmě se říct je může. Jasně to voní. A evidentně to běhá, no. Evidentně to běhá, ale zajímavost je, že mi to fakt chodí s tou popkou. A celkově tady všechno bere, všechny ryby tady berou s popkou. Já jsem asi neudělal asi záběr na bez popky. A jak jako když tomu, jo. No, když tomu věříš, tak jo? Je to dobrý. Tak to jo, no. No takže, to je na to, chytáme. Přečít další dotaz. No a já to ještě kromě rovnou vykrmil snad 3 laskové stvidových prací, nakrájel na kyblík a polovu tam toho vázel hned ráno. To je 30 koudy, co jsem přijel a naběr už byla krásná, tak uvidím, že se to dnes ještě rozdělí. Každopádně jiný. Já můžu, že jsem teď na té lodi, byl jsem na váže, koukal na echolo a ještě včera jsme tady spoustu sů. Ty sůmy dneska někam to vody tady 80% míň, protože je opravdu noc. A jsem koukal, že už se tady začínají ukazovat i kapři, jsou vidět na echolotu. A pěkný kapři. Takže to znamená, že by to mohlo něco začít dělat. A samozřejmě to i dělá, jo, ale mohlo by to být i lepší, no. Já to musím najít na echolotu. Sedni si tady na echolotu, kde máte soupravy od dneš, tu se... A to tam bude takhle nějak vypadalo na echolotu včera. Ty podlouhlý symboly ryb. Počkej, já ti řeknu. Ale to vidět moc blíž. Jo, a na kolu. No. Jo, tak tohle je včerejší. A když jsem ty sledy zavádal, tak je tomu říkat oveď teda. A to jsou pravděpodobně tři. A to vypadá takhle. A jde to dolů a blíž. Jakoby sledy, takhle to myslím. Tak.
A dej to blíž ještě. Ještě blíž. Tak, tak kapři. Takže tohle je dnešní pohled. A jsou u... a žerou. Žerou. To už kope kvít a redvánko. Tvoj blázni, tohle je jako zpráva pro nás, ale hlavně pro tebe. Tam ta C se jmenuje, jeho byli znát. Tvoj blázni, máte aj čule, brusle, zbou, keď vám to zamrzne. Roland Košice, pozdravuj, děkujem. Rolande, si mě znám, čas píš, že tě zdravím. Já už tak. Není schovaný za kamerou, protože tady nenápadně čtu ty komentáře, abych nerušil. Samozřejmě taky. Hele, tady je motor tady a vítáte k tomu. Kluci, je taková informativní a která dává tu. Ježiš, na tohle se tady vůbec neptejte. Nedá. Nedá. Byla zima, vůbec se nedá pát. Vůbec se nedá pát. Pravidla to zakazují. Peťo, sení a kecej ty, jak se to seká. Peťo, proč nepřipojí Míra nebo Honza na tvůj hotspot a nečtou to od sebe. Jinak bychom na... ještě vyzatížili. Bychom ještě vyzatížili. Jo, to fakt je špatný signál. Jelenka Kočová, čerstvá členka. Peťo, manžel už se těší, spustíš e-shop. Těší se víc než já, na, víc než na Žížka. Hele, Jelenko, to mě strašně těší. Jsem fakt rád. Strašně se to mě štěl. To je fakt poznat i na Takže Honzo, prosím tě, řekni nám nějaký vtip. Ne. Mě to hrozně mrzí, že se k tomu nemůžu ani přiblížit, jo, protože mi opravdu píšete, že se to seká. Ale já jsem rád, že mi to píšete, protože zase aspoň vím, že ten signál je mizernej, no. Ty jsi to dal na protější břeh, ne? Dal jsem to asi 20 metrů od břehu do 10 metrů. A byly tam ryby? Ne. Proto jsem to tam dal. Takže je tam svah, tak to přijde, tam je čistý svah jenom do koryta. Mohikán. Je tam čistý svah, pak se to malinko rovná. No. Malinko je placička a pak už to padá do koryta. A tam se dal? Na tu rovinku? Na tu placičku. Dal jsem to jakoby na zlom toho šikmýho a té placičky. Jo. Tak jsem zvědavý. Ty jsi tam ještě nechytal, ne? Z protějšího břehu jsem to tam ještě na vodu. Takže první prout, tak já jsem byl línej. Fakt jenom lenost. A když nic nechtěl nepřijde, tak to tam nechám až do večera. Říkám, takovou dálku nepojedu. Já bych tam na ty pádla taky nejel, ani náhodou. Tam se jede pěkně, když se rozjedeš. Zase se tam třeba dobře vozí ráno, když je tam lhá. Jo, to se jede úplně skvěle. A blbě se jede zpátky potom. To jsou kamarádi rádi. Je to náročný, no, když padne mlha, tak opravdu. A ráno byla hustá mlha. Mm. To z vody nebyl vidět ani jeden břeh, no. Je to tak. No jinak budu to opakovat, ale samozřejmě si strašně moc přeju, aby se nám to někomu rozjelo. Abyste viděli tu rybu v přímém přenosu, protože zrovna tady ta doba je zrovna dobrá docela na ty lepší ryby. Ale může ale přijít. Ale na to přišlo za tmy až, že? Mm. Až se s tmou, no. Jo, to už bylo ve tmě, to jsme na to přichází s tím sluníčkem ráno, no. Když se to opře do té vody a potom jeden poledňák a pak k večeru, no. Jsem říkal, že je zvláštní, že nám to ráno vyjelo 3 záběry během 20 minut, pak 2 hodiny pauza a pak 10. Myslíš, jak vám to ráno vyjelo? No. Jo. Ne, ale já jsem měl, Peťa měl, já jsem měl ten prud ještě na břehu a jel jsem i pro druhej, že? To bylo hezký, no. To byla paráda úplně. Já jsem ráno chytil kapry a vlastně neviděl jízdu, protože vždycky byl na vodě. A vracel jsem si jenom pro chystaný prud. Jinak ono to jako může vypadat, jo? Že se to jako cítí úplně v pohodě, jako tady let. Jo, to mám na vaku, jo. To je důkaz toho, že to prakticky vezne celý den. To je ten mražák na plynovou bundu. Jo, jako fakt. Nic extra. Jsem ale to lepěl,
Prostě to je to počasí, na který my tady čekáme, no. A když by zasněžilo, to by bylo úplně nejlepší. A na Korčule to ještě nebylo, no. Ale na Brusle ještě ne. Tak jako voda v Orlíku se ochlazuje strašně dlouho. No každopádně večer nám pršelo a nedaleko i sněžilo. U nás no, tak jako podle mě klepalo, spíš tak to... jako trošku chvilinku sněžilo, ale malinko. Dej se sněhem. A ráno jsem se byl i projít a tady je hodně výrazně vidět, že když je dole v údolí ta 11-12 stupňová voda, tak ona určitě ten vzduch ohřívá, vytlačuje ho i nahoru, že? Protože když ujdu 50 metrů nahoru nad bivaky, tak tam už je úplná námraza, když to tady je to ještě takový teplejší, takže... Prostě u vody je krásně teplo. Takže přesně, u vody je krásně teplo. Sice voda zamrzlá, všechno zamrzlí, ale Azura. Je to tu lepší než nahoře. To asi je, no. Ale Míro, mě tak napadá, když na tebe koukám, ty máš rukavice od dnešek? Ne. To jsou nějaké lyžařské. Já tam mám taky lyžařské. Mají nešáci rukavice? Nemají. Máme nějaké pletené... No, v Anglii není zima. Právě. He, v takový prostě. Vánoční tadě, ale žádný pořádný. Ne. Není, viď? Aktuálně z Belgie. Belgie. Podle toho, kdo to koupí ze mě. Ne, sídlo má v Belgii. Koupíme to? Já vím. Tyjo. Já dám možná nějaké akcie do toho. Do toho už bejc, když se to trošku rozhejbe. Ale do toho určitě dej akcie. Bude to akciovka? Jo, bude. Teď je to teda velká akce. Víš, jak byly takové akciovky v těch 90. letech? Vím. Takhle bych si to nějak představoval. No, takhle bych to nějak chtěl udělat. Takhle narychle, pak, jo. Pak bych vám posílal kapry z Kanáru, jako. Ne, vůbec. Stojí z Nového Zélandu. Tam jsou. Což pstruzy, ale úhoři, jaký jsou tam. Ty. Jo. Mi vyprávěl kamarád, který tam byl 4 roky. Od nás vesnice. Měl tam jet na 2 měsíce nebo na půl roku. Prostě se sebral, našetl se na letenku a odjel tam. A dneska tam, nevím, jestli tam může, protože on tam může být prej nejvíc půl roku, on to překročil. A vydělával si všude možně, ale říkal právě, že tam lovili úhoře. Normálně tam jsou potoky. No, právě. A normálně na kus masa. Je lovíš prej nějakou trojnožkou. No bych tady neměl říkat, jo, ale normálně pícháš prostě celýho prvě, a to jsou prej takový dlouhé. A to prý třeba jenom takhle dlouhý a takhle silný. Naštěstí nejsou električtí, to by se divilo. No to ne, ale jako hrozně mi to zajímalo, když mi to vyprávěl, to bylo pěkný. No z rukavice mají to těžké na věci nebo na chytání, používám. Našel jsem si jezdecký kožený rukavice zimní, které jsou zároveň zateplený a zároveň mají prostě jsou kožený, takže na balení věcí v mrazu je to... Je to dobrý, že to neklouže nebo na manipulaci s prutem, no. Ale je to boj. No, to je jediný, jsem si nevzal, rukavice. Jenže jsem taky netušil, že tady tak ještě nějak budeš. Budu, no. Tak já bych se jako vrátil k té celé mojí výpravě, abych to třeba před váma tak nějak jako zhodnotil. Tak já jsem vyjel na výpravu, jel jsem na nějaký to místo, a v momentě, kdy jsem tam začal chytat, tak začali upouštět vodu. A týden upouštěli, pak vždycky o víkendu to jako stouplo. A nebylo to tak razantní. Ale prostě ty ryby úplně nebrali a brali menší. Pak jsme se přestěhovali s Mírou na to místo, jak jsme tam byli spolu. Tam jsme chytli 2 ryby. Ty si chytil ten první hned den. Jo. Jo. No a já asi druhej a to bylo asi všechno, pak to nepíplo, vůbec nic. Tak se to úplně zvedlo. No a třeba by to tam teď bylo dobrý, jo, zase na druhou stranu, protože ta voda už je stabilní. No a já jsem se pak znova přestěhoval a teď jsme tady na tom místě. Možná by bylo dobrý říct, jak dlouho to trvalo, než ta voda padla. No to právě chci říct, že tam už taky ta voda padla. Tam začala. A tam začala padat docela razantně. Každý den šla dolů. Přesně. No a já jsem se přestěhoval právě a první týden mi tady ta voda jela dolů neskutečným způsobem. Myslím si, že tady třeba za týden spadla třeba o 3 metry. Možná, že o 3, o 3,5.
vůbec nebrali ryby, ale opravdu vůbec. A já jako samozřejmě to trochu tady znám a všichni se mi ptali, jak to je, když padá voda, berou ryby. A já všem říkal, hele, mám to vyzkoušen, když padá voda stabilně, tak mi ryby berou. A tady to letělo takovým způsobem dolů. Jsem se opravdu přesvědčil o tom, že když tímhletím způsobem ta voda padá, tak ta ryba fakt nebere. A opravdu já jsem nedostal jediný záběr. Pak přes víkend to vždycky zastavili. A udělal jsem třeba jednu rybu. A pak další týden to zase padalo. Ale jenom do středy, do téhle středy. To měli, a ono to padalo jenom do úterka. A já jsem volal na povodí, protože už jsem z toho byl úplně na nervy. Tak jsem... okamžitě to zastavte. No já jsem říkal, no, dobrý den. Já se tady chytám na Orlíku a chci se jenom zeptat. Vůbec mi neberou ryby. Nemůžete to zastavit. Dokdy budete upouštět? Já jsem říkal, jestli mi řekne ještě týden, tak jsem řekl, jedu domů. A mi řekl, že potřebuji se dostat nějakou kvotu. A že tu kvotu mají ve středu splnit. A oni zřejmě splnili úterý, protože už od té doby neupouštějí. Dneska je sobota a opravdu jsme od toho úterka začali brát ryby. A dalo by se říct, že ty ryby teď berou stabilně. V nějakých intervalech samozřejmě. Je to pěkný. Jako musím říct, že samozřejmě chytnou se malý ryby, ale myslím si, že už jsme nějaký lepší ryby chytli. Takže jako... Takže dobrý, no. Teď už dobrý, no. A takže tohle je takové jako to shrnutí té mý výpravy 4 týdenní. Nebylo to vůbec jednoduchý, nevěl jsem vůbec v dobrý čas. Jo, vůbec jsem nevěl v dobrý čas. Takže asi tak, no. Ale muselo to přijít a přišlo to. Ale jako, hele, já jsem si to zase vyzkoušel, zase jsem se spálil sice, ale zase mi to něco dalo, jo. Odseděl jsem si to tady. A už třeba pro ten příští rok můžu dělat zase nějaký závěry jiný. Jo. A když bych třeba věděl, že budou razantně upouštět, tak vím, že to nemá cenu jest. A samozřejmě vám můžu předat. Člověk ušetří čas potom. Ta teplota je taky důležitá a to mi říká, že to půjde změřit. Takže za 5 minut tady. OK. No a mi se chce na záchod. Ale hrozně. Tobě taky, jo. A pak musím. Počkej, tak já nevím, já tady budu s lidma sám, jo? No tak to je pěkný teda. Teď ani nemám co vyprávět. Tak Míra má nějaký speciální teploměr, který změří stupně Celsia nejenom na hladině, ale zároveň může i pod hladinou, protože to má nějaký. Já jsem to teda slyšel vyprávět, jo. Má to nějaký prostě kabílek a ten teploměr se dostane asi až do 10 metrů pod vodu. A samozřejmě i to hraje velkou roli na to, jak ryby berou nebo neberou, nebo jak začínají brát, když poznáme, jaký je rozdíl teplot je na hladině a jaký třeba v těch 10 metrech chytáme. A hlavně člověk už podle toho může určit, jaký kuličky nebo jaký bojlí vlastně by měl na ten háček dát. Jestli třeba ještě se dá dát peleta, která se dobře rozpadá do nějakých třeba 13 stupňů, tak je stupňů 12, tak už je to horší. Potom jestli třeba už opravdu volit bojlí, který se rozpadá nebo uvolňuje se rychleji nebo jakoby ve studené vodě. Je to všechno taková alchymie, na co by ty ryby asi tak měly reagovat. Ale zase musím říct, že já jsem tam zkoušel dát ten první den, než přijel Míra, tak já jsem tady byl vlastně o den dřív. A já jsem ty ryby udělal na Red One, který byl dipovaný v dipu, originál pro Red One udělaný. A potom jsem to sundal, zkusil jsem jiný nástrahy a na ty jiný nástrahy jsem neudělal záběr. Jo? Tak na ten Red One já jsem udělal 3 záběry
A v podstatě od chvíle, kdy jsem to sundal a zkouším jakoby něco jiného, tak jsem do záběru. A ti do toho jenom vlezu, protože spousta lidí neví, co je vůbec Redvan, jo? Jo, tak. Takže já vám to ukážu, tady mám ten pytlík, já mám taky Redvana. Nevím, jestli je to dobře vidět. Probiotic, Redvan, značka Starbates. To je jejich skvělá kule, Robin Redová. Opravdu funguje. Jsi říkal, že funguje na bahně nebo na písku? Že funguje i na bahně, jsi říkal. Tahle ta kulička s kombinací s SK30 funguje dobře na bahně. Takhle vypadá. A je to na nějakém základu prostě Redvanu jako koření. A je to hodně podobná kulička třeba jako Touchbites. Jako Touchbates a mám říkat Bites nebo Bates. A pak je to hodně podobný ještě třeba co dělá Starbase Demon. Ale ten Demon už tam už je zase třeba hodně toho koření, je to takový hodně cejtit, jo, takový víc cejtit. Každopádně Redvan je pro Starbates taková spolu s tou SK30, jak jsou to takový závodní kuličky. Takže tam člověk chybu asi neudělá, ale samozřejmě musím říct, že Petr, co má kuličky, to je jeho nový. Má to taky. Jinak se omlouvám, že já se opravdu omlouvám, že se má teď moc nekomunikuje, ale opravdu signál špatný. A tak teďkom přišli nějaký vaše dotazy, ale já se k tomu blížím, signál je horší. Myslím, že pomohlo, že ty dotazy budu dělat já? Možná. V tuhle chvíli Míra je v jedné třetině řeky, právě už vytahuje teploměr a myslím si, že během tak 2 minut by mohl být zpátky a už mohli vědět teploty. Je to super, že to čteš, ale ti není rozumět. Už dobrý, není slyšet ani slovo. Kameraman ruší signál. Já fakt nevím, co mám dělat jako. No ono se to možná, jo. Možná ten signál. Z té vody to letí do toho. Tak mám jít, jako, takhle. Hele, já fakt nevím. Víš, co udělej? Ne. Víš, co bys mohl? Když bys to otočil, takovou tu kameru nechal a ten stojan si otočil takhle, aby ten telefon byl sem na tu stranu. Že bys to mohl číst jako tady otať, aby do té vody byl ten telefon líp. Já vůbec nevím. Zdravím chlapi, tak co to dělá? Jinak bude Orlík ještě opouštět? Orlík už by měl zůstat stabilní, už by to takhle mělo být do jara, jo? Co mám informace. Labe bylo díky proudu skoro nechytatelný, ale teď klid, proud se zmírnil a 2x14 kilo kapři. No tak to gratulujem a samozřejmě Labe bylo ovlivněn Orlíkem strašně moc, protože tady opravdu se upouštělo Brutus. Zdravím borci, teď jsem dorazil. Na Berounku, go Nash. Tak ať to jezdí. Kdo? Petě už k tomu nelez. Jenže já k tomu musím. Zdravím všechny. Petě, prosím tě, opýtaj se Míru na ten člon Joachim Marine. Chcem si koupit 220. Keď můžeš, ako je spokojný. Děkujem, roli. Hele. To Míra může říct, ale hlavně to může říct i Honza. Takže Honzo, klidně něco o tom řekni. Takže já to trošičku budu rovec tohleto. Joachim Marine. A já už jdu pryč. Tak se to nebude sekat. Takže co se týče toho člunu, tak Míra určitě řekne, jak jestli je spokojený nebo není, ale za mě můžeš jít tam odtaď pryč, prosím tě. Mně se zdálo, že ta kamera je úplně natočená. Ale za mě je to teda člun, musím říct, ze všech stran. Pro mě je to super. Já jsem přijel sem na tu výpravu a na tu 220 potřeboval jsem to jako vyzkoušet. Jo. Takže normálně vozím 330,
ale vzal jsem si tuhle tu 220, tenhle ten malý katamarán a byl jsem zvědavý, jestli na to nacpu všechny věci na tu týdenní výpravu, jo. A musím teda říct, že jsem tady, to vidíte, odvez jsem to najednou, takže na ten člun se to vede. Byl to boj teda, na mém kanále potom zveřejním video, jak to všechno vypadalo, jak jsem to tam naskládal, kolik věcí jsem měl. Uvidíte, jak ten člun měl asi ponor, ale prostě dá se to. A ten člun, za prvý se mi líbí, z jakého je materiálu, ten materiál je opravdu pěkný, takovej pevnej, oproti jiným, jakoby, řeknu výrobcům nebo jiným výrobkům. A hrozně moc se mi líbí, jak on vlastně nemá ten předek, tak je tam o to víc místa. A je, ono. Je to velice, velice stabilní loď, jo. A ještě jedna taková plusová věc, když já přijedu vlastně z té vody a stojím kousíček jakoby u motoru, ta loď je naklopená, tak já vlastně dorazím nebo přirazím ke břehu a můžu vystupovat rovnou na břeh přes ten přední bord, protože je to velice stabilní a můžu na to šlápnout a nemám tam vlastně tu špičku s tím gumovým válcem. No. Kam nemůžeš šlápnout? Myslím tě, Míro, byla tady otázka na tebe, jak jsi spokojený s tímhle člunem. Děkuju. Ano. Protože ty ho máš taky, ne? Jo. No. Jo, za mě jsi vlastně já byl to chválím po každé, takže... Podle mýho jsi byl jeden z prvních, kdo možná měl, ne? Nebo ne? Tak to je hodně pravděpodobný asi, no. Protože jsi, já si pamatuju před tím rokem, hodně pravděpodobný. U toho Zvíkova, já se tě ptal, co to je za člun, když jsem na to koukal jak blázen, tak říkal, hele, mě se všichni smějou. To už mělo. Mě se všichni smějou, že to mám. A dneska to budou všichni kupovat, já to věřím, protože je to fakt vymyšlen, je to prostě vymyšlen. A Míro, tam na tebe ještě jeden, to byly v jednom. Já řekl pod... Jo, to nám řekni. Takže teplota vzduchu 0,4. Teplota vody. Můžeme hádat? Můžete hádat. V 10 metrech. V 10 metrech? V 10 dole, jo? V 10 metrech. Tyhle... Mně to překvapilo. 12,5. 9. 9,5. Fakt jo? Mm. V 10 metrech? V 10 metrech. Tady bylo, třeba ve 2 metrech bylo nějakých 10,5 to ještě. To jsou pelety už na hranici. Hmm. Ale v 10 jsou, metrech jsou špatně. 9,5 špatně, stupně, no. A já mám poslední 10 kg obojí lísu. Já mám ještě 10 v autě. Ne, nedá se nic dělat, prostě tam půl... Dojde... Míro, na tebe, jestli... Takže do už by fakt tady by měl donutit začít žrát. Můžu? To je super, jako tohle, co říkám. jako fakt. Peťo, prosím tě, opýtaj se, ne, to je chat, takže, ahoj, mám 3 dotazy na Míru. Chci si koupit GT 6000. Prosím, poručení než vlastce v průměru 30, 32. Dál, jestli neví, kdy bude včera dostupný scope OPS Rook All. Rook All. To z hlavy opravdu nevím. Nicméně o scope GTčka mám tady taky, už jste to zkoušeli i kluci. Já jsem hlavně zkoušel tvůj scope naviják. Naviják, ten podběrák. Jo. Jsem strašně líbil, tě. Já jsem naštěstí vyzkoušel jenom ty pruty. Já jsem spokojený. A vlasec Bullet Mono 033 máme, no. Ten mám dokonce tady ne navinutej, ale mám ho jako rezervu, protože jsem ho měl v autě a mám na navijacích mám 40. A nečekal jsem, že budeme tak daleko vozit. Nebo nečekal jsem, spíš jsem si to neuvědomil, že je tady ta možnost, takže jsem si donesl i nižší průměr. A když tak bych jednu cívku převinul, kdyby potřeboval, ale zatím vystačím, protože na ty 6000 se vleze hodně vlasce. Hodně, já tam mám přes 4 kilometrů. A jaký je ten vlasec? Je dobrý? Jsi jo, s tím spokojený? Úplně 100%. To je hodně dobrý vlasec. Má nízkou průtažnost a skvělou pevnost. Takže mě naprosto vyhovuje. A ta třetí otázka, jak jsi říkal, že nevíš? To nedokážu prostě říct. Ne, to musel bych se podívat do systému, ten tady stejně nenačtu, takže, jo. Takže klidně a já to zjistím, ale... Instagram nebo další nebo na mesi, ale tak
to stream. Takže super. Jo, to teď bylo. Mapy, samozřejmě, máte dotaz na míru, nebo na kolo z nás, tak se tady to bude. Ženský jenom na míru. Je to dobrý, čau, zdravím, po chvíli a hlas se nestává. Jo, tak mu tam taky chvilku byly čárky. Třetí dotaz, název háčku Slip Derek. Míro. Victor Long Shank. Název háčku a slip D, který tam hra a Honza chytají. Tak chytáš slip D? No určitě. Ne, chytá. Nechytá. Ne, já jsem viděl normálně, jo. Víc jsem to viděl, máš tam... Už to kazí tu radost. Ale je pravda, že tam mám nešický háček, jo? A už dlouho chytám než. No. Longshank, takový hranatý longshank s prodlouženým ramínkem. Přesně ty používám na slip derrick. To si, jak jsem ti ukazoval, že to musíš používat to rovnátko potom, mají dlouhý ramínko. A to používám i dnes a tím žádná ryba nespadne. 5 záběrů, 5 ryb. Čaute, teda jsem se vrátil z výjazdu. Prevrátěná čistěrna, ale už pozerám, držte se. A takže to Rado Gnip přes díl. Já tě znám, takže děkujem, že koukáš a ty budeš asi zřejmě hasič nebo něco takového. Zajímavá určitě profese a obdivuju tyhle lidi, měli by jich být víc. Marek, otázka na Zozikča. Čo říká 20 lodi? Ne, ne, pardon, já už nemůžu říct slovensky, já jsem úplně vyřízený. Co říká na loďky. Pardon, tak jsem se prostě... No. Tak tomu můžu říct. Jinak musím sledovat ještě baterii, protože to je konec. Já furt musím to sledovat, protože to bíjí. Počkej, já... Pojď si sem, Marek, mluvit. Já jsem nervózní. Tyhle ty zavážecí lodičky, já s tím zkušenost osobní nemám, ale byl jsem tedy svědkem, kdy to jeden můj, jsem chtěl říct známej, ale prostě... Neznámej. Prostě byl jsem svědkem, kdy to bylo předváděno, dokonce i mě. A musím říct, že to je opravdu špičková zavážecí lodička, má to autopilota, má to GPSku, má to echolot, samozřejmě v té nejnašlapanější verzi. Umí to jet, myslím si, že asi až 2 metry za vteřinu, což je jakoby veliká rychlost. Dá se na to navěsit 3 montáže najednou, jo. A poměrně se na výkon, tak si myslím, že to je velice, velice povedená věc a super, super loďka. Můžu doporučit, viděl jsem to. Viděl jsem těch loděk X a tuhle tu jsem viděl teda taky. Viděl jsem i střeva. Honzo, to je ta loďka, co stojí 40? No, tak nějak bude stát jakoby v té plný výbavě. To je ta loďka, jak byla na té pálavě. Jo, jo, a ještě jsem k tomu chtěl říct něco. Jo, a co se týče třeba servisu, takže servis to má velice, nebo tvrději, že servis tam je velice rychlej, kdyby se náhodou něco... Nedej bože, jakoby, kdyby se s tím něco stalo, takže za mě opravdu super, protože viděl jsem i produkty, které byly hodně přes 60 tisíc a nevypadalo to takhle dobře. Jo. A viděl jsem to v akci na vodě, zaváží to asi 500 metrů, parádní. Super, skvělý. Něco řekli by mlhý. Devik, lodě. Možná ji budu testovat na jaře. Nevím, jestli mám toho jít. Dneska by šel. Jo. Tady na... Jo. Fakt? Zrovna tady by to šlo, já jsem si taky říkal, jsem tam už asi pomáhat. A jako by zval bych to tady dovozit na druhou stranu? Když budeš mít baterky, které ti to umožňují, tak jo. Jo. OK. Tak já možná do toho... Ale to bude super věc. Prostím echolotem.
plašíš, tam nemáš výstupení, ale furt je to než náhod, že podle toho zkravíš montáže. A ty jsi úplně jakoby podle GPSky, podle telefonu vlastně, tu loďku navigovat na ten určitý GPS bod. Takže ve chvíli, kdy prostě ráno je mlha, tak ty položíš tu loďku na vodu, utkneš. Hele, je to hodný, já tady toho nemůžu stát, lidi píšou, že fakt se to seká. Ale já budu takhle dát. Ale je tady další otázka. Ti ten pětek ruší. Chápej, kolik zhruba ten katamarán ve 220 váží a z jakou podlahou je nejlepší? No, se tady může hádat. Nemá číst no. Otázky, když u toho stojíš, není nic stejně. Nechávat pruty v autě při mrazu, to je všechno strašně hezký, ale kde na to člověk má brát peníze? Petr Touš, když stojí u stojanu, tak mě slyší a seká se to. Okay, jdu pryč. Proto jsem to přečet na jo, takže pamatujete si to všechno. Jo. Ok, už jdu pryč. Já třeba, já si hrozně moc teďko pamatuju tu otázku s těma prutama, ne? Jestli je dobrý mít v mrazu pruty v autě. Lepší je mít je nahozený. Lepší je mít pruty vůbec v autě nemít, teda jako asi. Hele, letos mám dva kamarády, kteří si v autě zničili pruty. Jo, přibouchli si je prostě do dveří. Jo, K.O. A když se ještě vrátíme k tomu katamaránu, já jsem ho nevážil, ale tabulkově ten můj váží s tou pevnou podlahou asi 40 kg. Nebo plus minus něco kolem 40. Do nafukovací podlahy bych nešel, protože nemám s tím úplně dobré zkušenosti, takže radši tvrdou. Hliníkovou taky ne, protože to zase může v zimě namrzat, takže radši dřevěnou, nebo ten... A tam máš jakou teď? Teď tam mám dřevěnou. Jo? Mm. Takže to budeš je váha taky? Včetně té dřevěné. To je váha včetně dřevěné podlahy. Mm-hmm. A ty máš nějakou odlehčenou verzi. Máš tady nějaký hrnek? Asi jo, protože já tam podle mě... Ne, já to mám něco od té polívky, jenom já ještě neumím. Jo, no já tam takže... takhle jakoby to... Tak počkej, jak já ti dám tyhle a skočím si pro ten. Tak jo. OK. Jako aspoň na zahřátí rukou, jo, protože tohle... No, protože já jsem byl přesvědčený o tom, že ten můj má 22 kg. Ale jestli má 40, tak jsem tím pádem dvakrát silnější, než jsem si to myslel, protože no, ale normálně nosím na zádech. Ale hlavně si mystifikoval asi tak půl republiky. Ale podle toho, co píšou na Facebooku, jak jsme se potom dívali, tak i na stránkách výrobce facebookových je napsaných 22 kg. A ty máš na štítku 40? No na stránkách je napsáno 40 kg. Jo? Tak na těch stránkách, co jsme se dívali s Peťou, je 22, no, tak já jsem, říkám, já to taky nevážil, ale prostě normálně si ho hodím na záda a jdu. Tak o chvíli koukám, že tenhle hrneček je prasklej. Tenhle hrneček už je taky prasklej. A bude to asi jak jsou ledový ale, a nále se to... Ale já jsem na tebe koukal, jak nosíš ty věci včera a ty máš neskutečnou pár, takže mě vůbec nepřekvapuje, že... Je strašně šlachovitej. Mě vůbec nepřekvapuje, že si myslíš, že ta loď má 20 kg. Díky. To je strašně šlachovitý. Prostě. Díky, ale já stejně nezavezu jinam. Jinak jsem vám chtěl říct, i kdyby vás ten stream jako třeba úplně nezajímal, tak pokuste se s náma tady vydržet, protože já mám takový tušení, že přijde pěkná ryba. Přijde v přímém přenosu. Ale musíme vydržet, no. Peťa má takzvaný třetí bojko. Tím se teda prozradí o další název budoucí třetí bojku. Je to třetí oko. Všichni máme třetí oko. Co tam je dál za komentář? Já se k tomu nemůžu přiblížit. A psal to Dominik, takže to už jako je fakt patno. Fakt jo? Domčo, my tě zdravíme, čau. A jinak kouká i Peťa. Moja. Ahoj. Ahoj, Peťo. Ahoj. Myslíš, že kouká i moje, Monika? Jo, určitě. Myslíte, že kouká i moja? Nepsala, jenom nepsala. Mončo, taky tě zdravíme. A moja Mášku. Taky zdraví. Tě zdravíme.
Já se k tomu přiblížím, promiňte mi to. Že ti do tady chci se zeptat, proč se Meš nespojí ve výrobě navijáků s nějakou kvalitní firmou Shimano, Pen a podobně. Přijde mi, že navijáky, které dnes nabízí portfolio této super firmy hyzdí. Kdyby to bylo možné, tak už jsme to samozřejmě udělali. Trvalo počkej, Míro, prosím tě, počkej. Míro, díky za doporučení v tvém streamu na Instagramu pro ty 25. Lidi mi bez a i 10 která už vytvořili. No tak skvělý. Super. To přečet a jdu zase. Tak ty navijáky. Kdyby každý mohl dělat navijáky v Shimanu, tak je tam samozřejmě dělá. Ale prostě oni se nehodlají spojit s nikým dalším. Takže Shimano vyrábí pouze Shimano navijáky, stejně tak jako většina ostatních těch dobrých kvalitních značek, například Pen, ten to má úplně stejně, my jsme to samozřejmě zkoušeli a jako pod to se klidně podepíšu, že ty všechny naše dosavadní modely nestály za moc, taky nebyly nikdy nějak za nějak vysokou cenu, nicméně ty, co máme teď, už jsou podle mě naprosto perfektní, hlavně na ty desetistopý pruty. A dělá nám je americká firma s dlouhou tradicí, nebudu to jmenovat, i když teda není vůbec známá v Česku, protože dělá hlavně navijáky na mořský přívlač a na ty blackbassy, na okouny, na přívlač, převážně na přívlač, ono celkově moc jinak se v Americe nechytá, takže... Takže tak. Bas a nějakou barvu, kterou jsou tam stále dělá. Na dobrý hodě. Tak na americké okouny. Taky si divím, že jsem dokázal tak volně vyslovit. Takže tak. Bez zášků. No a jako já bych se pod ně podepsal ty aktuální navijáky, co máme teď, protože už je mám 2-3 roky, mám jich víc, to testování bylo opravdu dlouhý, já jsem měl ty předchozí modely v rukách, prostě všichni jsme se na tom nějakým způsobem podíleli, hledali jsme ty chyby furt. Sice to není podle mých představ tak, jak bych chtěl já, ale rozhodně jsou to skvělé navijáky. Reklamací mám naprostý minimum a hlavně ta firma, oni jsou zvyklí dělat navijáky na mořský rybolov, prostě na přívlač na moři, takže podle toho jsou i ty navijáky zapouzdřený, odolný a mají odolat takové té klasické kaprařině úplně bez problému. A co já mám oskoušený, že když ten naviják zašpiním nebo něco například tady, kdybych ho měl nízkozemně pršelo, měl bych na tom ten písek, tak to je prostě naviják, který vymáchám a jdu. Jo. Jo, že on má, už jenom když sundáte cívku, tak uvidíte, že to má pokroužky jako těsnění, má to být celý zatěsněný proti vniknutí vody dovnitř, takže tam je velká odolnost a hlavně 10 ložisek, pěkný chod. On tam může potvrdit, že i ta brzda není špatná, ne? Jsou to ty, co máš naproti. Jo. Vypadají moc hezky teda. Musím říct, že... Jo? Jako na ty 10-stopý pruty prostě, na ty 3 metry. To ladí teda, no. Jo. Je to docela pěkně sladěný. Jo, ta brzda je dobrá, dá se správně. A ta cívka to je originál. Nastavit. Jo. No, to je docela taková pěkná. Ona je, jak to říct, děrovaná taková, jakoby, jsem si čím. Ty kličky jsou ve dřevě. Mm-hmm. A tam celkově... třeba v součástí balení ti dojdou 2 kličky, jedna je dřevěná, jedna je z pěny, nebo taková ta tvrdá. A celkově i ten podavač vlastně tý, toho dřevěnýho držáčku. Ale 2 kormoráni tam. Mm-hmm. Tak je v černém Meloxu, je to tak. Mm-hmm. No, takže celkově je to pěkně sladěný naviják. No. Ty tam ty kapriále musí rozehnat, ti říkám. Oni se potopí. Co, 3 jsou tam. 3 kormoráni tam jsou. Tam bude tak 16, 12, 14 metrů. No to jo, ale nevíme, víš, do kolika se tak potopí. Tak oni můžou být tedy bez sloupci tam. Tam oni jsou, tam hodně jsou. Může mě někdo opravit, já myslím, že kormorán nedá víc než 9. Já vůbec nevím, ale jestli se potopí do 9, tak je to hodně. Jako, a je to dost blbý, by se dalo říct. Já jsem dal 6 a byl jsem jako víš. A už tak to by mohlo ale, sedět. Ale potápil jsi se s Hejnem nebo se samotářem? Dva jsme byli. Dva jste. A byla to samička nebo sameček? Ty
Ty samičky vydrží víc o něco. Když řekneš, ještě... že samiček bude to vypadat blbě, když řekneš samička, tak mě doma to lejď. A ještě otázka, jestli zrovna neseděla na vajce, takže by třeba spěchala. Hele Míro, ještě se ti zeptám, přines jsi si sem něco zajímavého, co by si třeba mohl zmínit? Krom toho gazeba. Kromě toho gazeba, který tu máš jako připevněný. Jako od minula mám nejnovější ten bivak, ale neriskoval bych to tam chodit. No, tak jako hele, když by to šlo třeba zase některý den, bude to škole, tak ještě třeba se přesuneme k tobě a sedíme na prostředku, protože tušíme, že přijde ten záběr. Tušej, že jde záběr zleva anebo zprava, tak aby to bylo jako co nejblíž. Tak aby jsme to tady nemuseli přebíhat zbytečně. A třeba jsem si koupil nový rukavice od Foxe, jo, a já to ani nemůžu ukázat, jo. Ale já jsem si je zkoušel a jsou fajn, jako, akorát mě teda jsou malý, no. Ale to je dobrý, no. Ty vole, jinde je, ty ukáž. No tak, ty jsi říkal, nechceš je? Jochu, to je prostě stream, a tam prostě. A je prostě o to. Borec vyhazuje síť. To tady přetáhne. Jochu, ale teď začali jsme dělat stream a loď zleva. Teď slyším loď zprava. Dvě letadla. Jdou po nás, no. Teď tady bylo ticho. A ryby žádný, ale. Ale jo, ale neboj se. Já vím, že se to rozjede. Já se na to nepodívám vlastně. Jsem myslel ten komentář, víš, ale... Já sám dojdu zase za chvilku. Já vím, no. To je velice zvláštní, že Peťovosti jenom jeden prut. To už jsem říkal. Jenom ten levej. I když nechytáš tak daleko, chytáš v podobných hloubkách tím pravým, na podobné úrovni, tak prostě ten levej chodí a hlavně je zvláštní, že to nejde do peletuše. To jsme včera řešili, že prostě... Ale ta voda už je studená. Jestli má 9, tak už je to asi málo, no. Ta peleta je do 13 stupňů docela dobrá. Nebo když je jaro, tak nad 13 stupňů už to jde. Teplota vody teda takhle. Ale jak to plane po 13 stupňů, tak ta peleta má strašně špatný rozpad nebo rozklad. Ty oleje se tam jako špatně z toho pouštějí, jo. Peleta není tak atraktivní. Mě ještě napadlo, že když si to měřil, tu teplotu, tak si měl to změřit v 10, třeba v 7, v 5. Já jsem měřil jenom tady u kraje a pak jsem rovnou jel do těch 10. Jestli se to tam jako nějak extrémně lepší. Kolik bylo na hladině? Na hladině podle echolotu je 11 a když jsem to dal tady vedle člunu, tak mi to tam skočilo 10,5. Jo, no, tak to ale bude. Pod 10 to spadlo už, jasný. Když jsem jel jak kdyby směr hloubku, jo, takže... Jo. No asi jo, vždycky tady takhle přejdou, hlavně ráno a pak takhle vždycky před tím večerem tak nějak. Teďkon teda musím říct, že opravdu jsou ty večery hodně dlouhý a hlavně jako se tak rychle setmí, že když člověk něco malinko pocení, jo, u té vody, jakože třeba si to nezaveze nebo neskontroluje ty nástrahy nebo já nevím, něco si nepřipraví a během půl hodiny je litá tma a pak už se to dělá blbě, prostě dělá se to hůř všechno. Je dobrý si to těsně předtím vždycky všechno připravit, to, co člověk na ten večer tak nějak má. Je to fajn. Půjč, no, já to odnesu. Každopádně, děkuji. Já jsem začal na malých nástrahách, až na ten levej prut, teda tam jsem rovnou dal 2 20 pod sebe, galčertky, aby to bylo hodně atraktivní a na to jsem vytáhl násaďáky, nebo násaďáky, to už jsou ryby třeba, to je asi loňská nebo předloňská násada, takový 5 kg kapříci, pěkní lisci. A tak jsem to změnil na ty svoje doma udělaný 30. Tam to mám 30 s 18 popkou, je to fakt velký, ale když jsem viděl Peťa chytá na 2 28 paletka, tak není tak hrozný, ten kapr tě vezme. A tam na středu
tom úspěšnějším místě, tam mám jednu samotnou třicítku bez popky, bez ničeho. Takže když dojde záběr, tak to je buď nějak špatně pichlej násaďák, že si s tím tak dlouho hrá, tak hrál, až se na to nadhodnul, a nebo to bude pěkná ryba, tak uvidíme. Nejlepší bylo, když jako včera Míra přijel, tak mu říkám, hele, Míro, chodí to tak, že většinou s popkou, a když dostane záběr, tak jsou to třeba jen dvě pípnutí. Tak Míra dneska dostal záběr bez popky, na samotnou kouli, že jo, a brutální jízdy, prostě masakr jízdy. To je jízdy. Pravda, že ten pravej prut dělá takový jízdy, to vlastně chytám na blížší hraně toho koryta, tak to v tom svahu do koryta, a ta ryba to vezme na otevřenou vodu, jo, směrem nad hloubku, prostě jede pryč. A teď toho druhého, toho velkého, tak celou dobu, co jsem šel ke člunu, tak si regulárně bral. A furt ještě, když jsem sedal do člunu, tak to furt jelo přes brzdu a kapr nezastavoval. No a jel jsem na něho, pro něho třeba 20-30 metrů za to místo, kde jsem pokládal. Takže tak, takže berou a bojujou krásně. Teda. Plota je dobrá, podle mě. Ale tak já... To se budou krmit. Já se k tomu zase přiblížím, takže se teď skončil. A... Horní fiškový ti chtěl děkovat za tvůj donate. Děkuji moc. Zdravím na Slovensko. Tak, říkám, když budete mít dotazy, klidně pište, máte tady lidi povolané. Chci se zeptat, proč dneš, nespojí, jo, dobrý, to už. Ahoj Míro, díky za doporučení tvém streamu na Instagramu na Pruty Vář, no, to už jsem taky čet, dobrý. Kolik máš baterky, aby jsme tu velkou rybu viděli? Já vás jako obdivuji, já spal dnes teple a ráno jsem chtěl vylézt na okouny z karavanu, ale 4 stupně celé mě přesvědčilo, že mám jít zase pod peřinu. Víte, kdo dostal tenhle komentář? Počkej, tam bylo tak teplo. Smekám mě a říkal jsi, ráno dělal vajíčka o tom klubu, co Zozovi zaváží na lovné místo. Jo, tak to sranda. Ahoj kluci, zdravím vás z Kraslic, z práce a závidíme. Vojta Valina. Nadávodí. Čau Vojto, tě zdravíme. Jak si čet toho kluka ze Slovenska, Horňáček? Horňáček on Fishing TV. Jo, koukal jsi na video? Ne, vůbec. Já mám na to, že... Vůbec neznám. Ty to nebude se slyšet, víš? Já, bude, pryč. Teď to bude slyšet. Teď to bude slyšet. Jestli se nepletu, Horňáček, on, nebo Horňáček, já nevím, on Fishing TV, nebo jak jsi říkal, já myslím, že dělá videa z Dunaje, přesně tak. No tak to se těším. Opravdu moc pěkný videa, všem můžu doporučit, člověku to něco dá, jako je to pěkný. Tak to je skvělý. Takže určitě doufejme, že ti teď po tomhle streamu naskáče třeba 20 odběrů. A třeba i víc. Skvělý. A děkuju, že i ty koukáš na náš stream. To je skvělý. Otázka tam žádná nebyla. A kouká někdo ještě vůbec? 169 lidí. Fakt jo? Ty jo, hezky. Na nás tři tady zmrzlí. Na zmrzláky kouká 170 lidí. Jinak já se samozřejmě průběžně snažím všechno aktuálně přidávat na Instagram, protože to je jediná aplikace, která mě něco dovolí odeslat. Facebook Messenger se mnou vůbec nebaví, když mám jenom Ečko na signále. A tak na mém Instagramu můžete průběžně vidět, co se nám tady daří, nedaří. Já tam dávám úplně všechno. Mám tam několik příspěvků, pár záběrů ze zdolávačky. Vlastně tam vidět ta ryba, kterou jsi chytil. Takže no, dal jsi tam i mě? Tebe tam dám. Máš Instagram. Jsi říkal něco, co se nedaří.
Nemám Instagram. A já se možná, polepším. Peťa už má Instagram, letadlo. Letadlo? Vítaj. Ty stíhačky, to je hrozný. Časy troubí. Jo, ale že tolik. Jo, jako... Je to tak? No ale lítali tady gripeny. Jo. Včera a předvčírem tady lítali gripeny. Nádherné manévry, opravdu je na to se dívat, když to lítá, ale teda je to... Slyšet. Je to hodně slyšet, no. Je vždycky zajímavý, že si vyberou tady ten úsek nad tou řekou, jako jo. A pak tady dělají různý vývrty, otočky a tak dále, jo. A tak jako... Jsme si sice užili, no, ale pak to bylo takový mrtvější, veď, chvilku. No je to pěkný, jo. No. To bylo nějaký film. Jako, no, jaký suchý to bylo, jo. Takže... Tak s rybama je to lepší prostě. Čekáme na záběr, já to fakt taky čekáme na záběr. Tohle je dobrá doba. Já ještě teda já, můžu do tvýho... To je výborná doba. No. Já můžu do tvýho streamu ukázat, co jsem si koupil včíně. Můžu. No asi. Co jsem teda tady ještě nepoužil, ale asi na to brzo dojde. Mě to bude chvilku trvat. Ale my bychom mohli propagovat i tady tu tvoji židličku, mi se líbí taková nízká. To není moje, prosím tě, tohle je židlička od Avid Carpu a to je Michala Pančáka. Je takhle? Pana Pančáka. Jo. Já jí mám, no neví samozřejmě, ale kdyby se náhodou díval, tak Michale, jsem si jí půjčil, no co? Aspoň neleží doma, no. Jak tohle kýblí. Ale ono to vypadá, jako kdyby jsme něco pili, jo. Ale my nic nepijeme. Jako. Spousta lidí mi minule psalo, proč jsem si nevzal nějakou židličku od naše. Včera jsem svůj krásný pohodlný munčer dokonce vytáhl z auta. Kdybych ho vzal na poprvé, tak ho tady možná mám, ale potom, co jsem poprvé absolvoval ten sraz, tak jsem to hodně osekal, tu výbavu. Jo, přesně. už jsem si vzal jenom vodu a pruty. Ne, tak jako to fakt nemělo tam jít ještě jednou, to jako... To byl masakr. No. Byl masakr. Kdo nezažil Orlické stráně, tak jako... A teď nemyslím nějaký malý stráně, jako jo. Takže pořádný. Tak opravdu... Proto samozřejmě člověk rád už jezdí na té lodi a... Ale každý, kdo tady fakt začínal na tom Orlíku, tak to prostě tahal. To tahal, no. Tak to tahal. To je jasný. A naši otcové se tady nadřeli jako koně, jo. To, to určitě by nám mohl kdokoliv tady z vás určitě i někdo vyprávět, že to, co se dřív prostě byly nějaký samozřejmě určený body, kde se chytalo a chodilo se tam pěšky 2, 3, 4 kilometry, no. To dneska je to úplně jiný. Takže si něco takového dá koupit. Takže já jsem si pořídil takovou malou powerbanku. Já to mám taky. A do té malé powerbanky dávám tyhle ty vložky, které přišly z Číny na doporučení pana Michala Pančáka, jsem si to koupil. A musím říct teda, jako, dá se to i zakrátit. Když to ukázal blíž, jako, fakt jako... Jsou to vložky do bot a vedou k tomu takhle kabely. Jo, dá se to protáhnout nohavicí. To je tak to, když si to protáhneš. Protáhneš si to nohavicí. Kapce. Vidně tam blíž trošku jako. Ne, já to zkusím dát, ať jsme tam trošku blíž. Jo. No. No a to pichnu do té krásné malé powerbanky. A hřeje mi to v botech. Možná. Příjemný, viď? Ne, jsi hrozný, to, jako, už to zkoušel, jo? Ty jsi hrozný zase zmrzlík, ale na druhou stranu. Hřeje to luxusně úplně. Yeah. Fakt to hřeje úplně luxusně. A tohle to je verze asi za 130 korun. Jinak pak je ještě verze, která je o trošku dražší a dělají k tomu i jako štelování, myslím, jak to říct. Jo. Intenzitu prostě toho výhřevu. A to už bych si koupil příště asi s tou intenzitou, protože takhle buď to hřeje, anebo to nehřeje. Jo, ale hřeje to pěkně, to musím říct. A jak dlouho to vydrží? Zkoušel jsi na tu powerbanku? Já jsem to zkoušel doma. Teplo je drahý. A hřálo to teda celou noc. No, tak, jo? No. Tak to je skvělý. Ty jo, na powerbanku asi jo.
Ale tady zase, že je chlad, ta powerbanka bude mít menší tu, jo. Tady to hoří, jako fakt hoří. Honzo, a dělají v Číně ještě něco pro chlapy? Jako takhle vyhřejvací? Elektrický, na powerbanku. Elektrický, jako... No. Na ryby, víš? Když se potřebují zahřát. No, tak když jsem uvažoval o tom, že pojedu za Petrem Orlík a věděl jsem, podle předpovědi, že bude trošičku zima, tak samozřejmě mám s sebou ještě péřovou bundu, takovou hnědou, abych chladil, ale ještě jsem si ji nenavlík. A chtěl jsem koupit naftový topení. A to si nedělám srandu. Chtěl jsem vést sebou naftový topení, protože jsem koukal, že dělají takový pěkný, asi takhle veliký, je to taková kostička, naléje se tam nafta, už člověk nemusí nic dělat, jenom se to připojí na baterku. Má to dálkový ovládání, má to normálně LCDčkový displej, zapne se to a topí to. Akorát mě zradilo od toho to, že to má spotřebu asi 40 W na hodinu, tuším. Už se vrací. A ta spotřeba je tak jakoby veliká, že bych sebou na ty třeba na 3 dny musel táhnout třeba 3 baterky, tak si myslím, jo. Aby to hrálo třeba celou noc. Tak jsem chtěl vzít sebou, mám od dnešek gazebo, tak jsem si říkal, že bychom tam to topení jako dali dovnitř, že bychom si tam dali ty židličky, že bychom seděli v teple. A to udrželo asi teplo. A tady pan Petr mi říkal, hleď. Minus 5 není zima. To neboz. Já stejně jsem zmrzlej celý den, tak já bych se tam jako sednul, teď bych se ohřál. Pak by mi zase byla zima, ale nech to doma. Tak jsem si vzal tohle, no. To je celý ten příběh. Já vím, že to není vtipný, ale jako bylo to, takhle to bylo původně myšlený. No a teď, jako, jaká voda, ty jsi přivez jaký topení? Já nemám topení. Ještě jsem teda přivez jedno topení, musím říct, jsem přivez topení, aby jsme mohli zapít velkou rybu, jsem přivez bílou vodu sebou. A bílý vody už máme jenom polovinu, protože... Furt zapijeme. Kluci nepijou. Takže protože jste uměl jenom pěti v bílé. Hala, to ne, napravej. Vypadá to na padák. Takový lehký padáček. Úplně se rozklepala špička. To asi bude malá ryba, člověče. To vypadá na cejna. Malá ryba, viď? Malá ryba. To nicméně ryba. Ale asi hodně malá teda. A to je, hele, to je vlašťovka. To je vlašťovka. Najíždí to zprava. Změna všech teorií. Najíždí to zprava. Jo. Ty máš instrukce, viď? Jasně. To není zase tak malý, ne? Nebo? Není to cejn? Ne, cejn to není. Tak já doufám, že se nám teď přenos nestratil. Ne, neměl by. Normálně se. Tak jo. Chtěl by to tak byl sumet. Ne, je to ten malý lisec. Takže záběr v přímém přenosu. Zástupce nové násady. Přesně tak to vypadal i můj první raní kapřík.
Ale dal jsem tam... Toušbajc? Toušbajc. A ten pravý pruc se fakt rozjel. To je jako neuvěřitelné. Takže to vidíte. Get in! A je tam. Mám v dezolátním stavu podběrák, ale fakt jako v dezolátním stavu. Tak trvalo to jenom hodinu a tři čtvrtě od zahájení streamu. A historicky bohužel možná teda první live ryba, ne? To jo, ale bohužel teda zrovna mlčí. Jak to začíná, jsem tak zahájil výpravu. Krásný kapřík. To už pajíc. Inline sestava. No, je to přetočený, víš. Ještě tam byla popka, spadla. Ta vždycky spadne, ta popka prostě. To je na konci klau, to je co, čtverka? To je klav dvojka, dvojka, to je obrovský hák. Obrovský hák, tyhle obrovský silný kapřík. Ale to je prostě, to chytne pár takovýchhle. Pak přijde obr gigant. A on se ti jako nezeptá, jako. Prostě tam mít velký hák. To tak. Jo, to je jedno, chytáš malý, ale prostě jsem teďko měl na to chuť. Ale tohle nesnáším, když se to takhle chytne do tohohle. To je něco... Podle mě neřešit v rybině. Tak. Takováhle rybička. Krásná. Nová. Úplně nová. A prázdná samozřejmě. To nejde. Vidíte, že prostě nemá žádný břich. Vůbec, je úplně... Takže buď se rozhodlo v zimě přijít hlavy, anebo ještě nežerou. To je úplně šatřík. Který nežere. Víš, tak jak se ta teorie, žerou, nežerou. Jedou zleva, jedou zprava. Jedou zleva, jedou zprava. Tak a teď ho Peťa pustí rovnou do udírny. Tak a tento záběr vyvrátil všechno, co jsme tady řekli, takže to nejezdí jenom na levý pruh, nejezdí zleva. Teďko můžeš na to, co tady děláš, montáž a zavážit. Jo jo, jestli to tak, to tam když tak dáme, zase zpátky. Já bych asistoval, klidně. Já se tam vemu si tam kouli novou a... Jo? Jo, já to udělám. Tak jo. Takže jdeme zpátky k tému kolu. Tudy já koně. Potkávají ho. Vidíte tu nevěřskou vesnici. Tam je tam T2, Peťův, Honzo v té jedníku a vzadu můj blokhouse. Ale on se to ještě rozjede teď. No co jsem tady, tak to ještě, tak ještě žádný záběr nebyl ojedinělý, ne? Záběr, pojď. To se to možná bude kousat. Jo.
No takže tato koule bohužel musím jí dát pryč. Takhle ty popky mám namíchané, jsou tam 14 a jsou tam 16, jo. Takže je to tak nějak jedno. Je ti kosa, víš? Je teď pěkná kosa. Pěkná kosa je. Já bych si ty broďáky sundal, ale to bude tak, že si je sundám a za 5 minut se to rozjede. Úplně to vidím. Jo, takhle. Takže ty je nechceš sundat, aby se to nerozjelo. No. No, hele, jestli chceš kapra, tak si je sundej, takhle ti to povím. Prostě klasický panďuláka tam dá, no. Jo. Snowman. Snowman. A já mám jako trošičku delší vlas, než jsem zvyklý úplně používat tentokrát. A musím jako říct, že mi to, i když teďkon se to nestalo, ale docela mi to eliminuje záběry těch menších ryb. Ale teď zrovna ne, no. Ale jako mám dlouhý ten vlas. To byla ta výjimka. Tak si říkám, no tě vím, potvrzuje pravidlo. Samozřejmě. Míra tady klikuje právě, abych vám to ukázal. Ale... Takže takhle, já nevím, jestli to bude vidět. Takhle je ta moje montáž, kterou tam teďkom právě jdu zavést. A ještě kouknu, jestli vůbec ten stream jede a jestli tam píšete nějaký dotazy, tak já to kluknu tady. Přečtu a oni vám aspoň budou na to moc odpovědět. Já vám něco poštám, jo. Tam to nesmí slyšet Honza. Kdybyste měli dotazy i na Honzu, tak by to bylo dobrý. Děkuji. Ty krásko. Horňáček Ching TV. Já ti strašně děkuju. Opravdu za tvůj donet. Filip. Děkuju za tvůj donet. Díky, že můžu být aspoň takhle. Mám za to opravdu moc. Je to skvělý. Teďkon přečtu všechny, nebo všechny vaše. Tady, co vás má. Můžu se zeptat, pro koho to byla plivka, po tom, co došel z naše. Slivka, zvat budu. Jo, dobře. Jo, nebo Petře, kolik krmil, už jsi krmil od tvojí, to řeknu po tvojdu. Koukal jsem k na Insta, na rybu nic dneška. Děkuji, já ještě přivodím rád, co mají. Pišivý horňáček. Už mi to tady říkal, takže koukat na tvý vydatky. Ještě, že Pančáka Pančáka píše. Míšo, já hrozně pouzdrov. Ty vidíš, ale já ho využívám. Byko seděl Petr na srdce, teda na kýblík, mě zemný prav bolest. I vodu, ne, vůbec ne. V každé době je dobrá. Jsem přijel, vytahuješ rybí ralec. Ty Peťo, prosbu ohledně snu hudy od dnešního bych velikost XL, 5XL v této velikosti se takový Vašek zeptám se Míry. Bude fotka na Instagramu taká mě. Toho jeho největšího kapra má Honda a kterou oblíbenou montáka. Tak. Zavést, už nemělo sekat.
pro mě. Vždycky, když u toho čtu ty otázky, tak se to začne sekat. Já už jsem na začátku streamu říkal, že tady máme špatný signál, tak se za to opravdu omlouvám, nemůžeme tím vůbec nic udělat. Takže doufám, že budete mít dobrý obsah se špatnou kvalitou. Tak Honzo, pamatuješ si otázku, ta byla přímo na tebe? Ano. Ale tak to jdu zavést, jo. Tak já si budu pamatovat otázku Petr Slivka a otázku 5XL Mikina. A otázka na mě, jakou nejradši používá montáž. Tak já tady něco vlíknu. A hned si to ukážem. Si tady s dovolením půjčím jednu kuličku Touchbase. Já ukážu montáž, kterou já nejraději používám. Je to Klow nebo Klaus háček od Neše, tohle je velikost 5. Klasická šňůrka. Někdy používám broček, ale většinou to používám bez bročku. No a tady volím dílky kolem třeba lehoučce přes 20 cm, no, podle toho, jestli to pokládám na tvrdý, anebo jestli to pokládám do bláta. Ale tvrdý jsem tady našel místečko jenom jedno. Takže jeden prut pokládám na tvrdý, jeden pokládám do bahna. A zatím mi to odjelo, každý prut mi odjel jednou. Jo. Pak jsem měl teda jeden záběr, ale to byl padák a sekal jsem to do prázdna, nebo zvedal jsem to do prázdna. Takže úplně klasická jednoduchá montáž. Na háčku malinký rovnátko, zarážka na buj, nebo zarážka na bujlí. A asi takovýhle forpas používám. No, tak to je zhruba k tomu. Co se týče velikosti ryby, letos na Orlíku v létě jsem tady byl s mojí rodinou na lodi, tak jsem udělal kapra, který vážil 18 kg, krásný šupík. A co se týče úplně největší ryby, co mám, tak největší rybu mám 20 kg, krásný lisec. A ještě řeknu, ještě si cením velice jednoho krásného šupika ze svazovky 21-20. A samozřejmě jakoby spousta ryb velkých, pěkných, ale na těch 23 kg se nemůžu dostat už strašně dlouho. Tak doufám, že samozřejmě to někdy přijde, ale jak říkám i doma, prostě doma z obýváku to nepřijde. Takže samozřejmě radost dělá každá ta ryba. No a asi čím je ta ryba větší, tak dělá větší radost, no ale když třeba Petr tady chytal 3 týdny třeba v kuse a měl, řeknu třeba 2 záběry, nebo 3, nebo 4, nebo 5, hrozně málo, nebo vůbec, jo, já nevím. To by mě asi jako, nechci říct, nebavilo, ale asi bych měl takovou tu morálku už hodně, hodně nízko. A potom, když to pípne, tak vyndá se nějaká krásná ryba. V tu ránu je všechno smazaný. Člověk je úplně prostě najednou, asi to znáte, asi je prostě člověk najednou úplně v jiný sféře v tu chvilku. Strašně moc to nabije a člověk dostane obrovskou energii pokračovat dál. Jo. Takže asi tak. A prosím tě, na tebe tady byla otázka.
Co Petr Slivka? Vůbec netuším. Jako Peťu znám, ale v době, kdy on byl v Neštýmu a kdy odešel z Neštýmu, tak já jsem byl ještě řadový člen a víceméně jsme se tam jenom myhli. My jsme se potkali na jedné praktické výstavě, ale s Peťou jsme za dobře, potom jsme byli v jeho podniku v Trenčíně s klukama se podívat. A Peťa je skvělý rybář, chytá na strašně těžké vodě, chytá na Dunaji nad Gabčíkovým, myslím. A vím, že letos tam měl nějaký obrovský úspěch, který myslím sám ještě nezveřejnil, takže o tom nebudu mluvit, ale chytá tam obrovský ryby prostě. To... V podstatě byla ta otázka, co jako měl s tím Nešem, jak to bylo. Asi, a druhá otázka taková nějaká zásadní tam bylo, jestli nějaká konkrétní mikina, jestli se dá sehnat 4XL nebo 5XL. Jo, máme. Já bych řekl, že máme dvě mikiny, teď aktuálně v nabídce, které už jsou i v velikostech 5XL. Děláme u toho u všeho nového oblečení, což jsou i tyto zimní obleky, nový, cokoliv nového, co děláme, tak děláme ve velikostech 2XS, XS, dětské velikosti, nebo 10 až 12, 12 až 14 let, nebo taky pro holky. A na druhé straně děláme 3XL a 5XL velikosti. Tady ty dvě mikiny, jsou to ty z té, jedna se jmenuje Neštekl Hoodie Black a druhá se podle mě jmenuje Neštekl Hoodie Green. A na těch velkých e-shopech to bez problému najdete. Jaký je tam rozdíl mezi tou Black a tou Green? Hlavně v barvě. Jo. Jedna je zelená, jedna je černá. No. Takže to je všechno, no. Ne, tam je trochu víc rozdílu, my jsme chtěli vyšit jenom barevně, takže jsou tam kdyby jiný naše loga na těch mikinách a jsou to prostě mikiny k teplákovkám, ale myslím si, že ty starší mikiny neděláme 3 nebo 5 x, ale veškerý nový oblečení, co budeme dělat a všechno, co děláme nově, tak děláme ve velikosti 3XL a 5XL. Já jsem ti promiň. Já se zbavím fidlátka, ne. Já jsem si dovolil navíknout jednu tvoji kuličku, nevadí to. Ne, vůbec. Na tenhle návazec. Já vím, že... A chceš tomu popku? Víš, aby si nebyl naštvaný. Chceš tomu popku? Nemůžu se tam ta popka nevyjde na tohle. Začneme zkoušet Touchbites. No čeče. Není to docela tak nějak příjemně, no. Jo, jo. Já myslím, že mě by to nepomohlo, člověče. Já tady jedu svou řeholi, 20 skopek skvit tabulky, půlím, ta ryba se moc nekrmí, jak můžeme vidět, a ty půlky si myslím, že jsou lepší. Za prvé to šetří krmení a za druhé ta vizualizace na tom lovném místě je vyšší, samozřejmě toho, jak kdyby ta atraktivita se taky zvýší. To jsem taky dělal. Když se podíváte. A fungovalo to. Jakou plochou je kdyby voní tahle kulička a jakou plochou voní, když je na půlky, tak je to samozřejmě mnohem lepší, že ta atraktivita je tam podobně taky rychlejší a větší. Stopro. A hlavně člověk, který bude nenakrmí. Udrží a nenakrmí. Vizuálně je tam toho dvakrát víc, než kdybych tam vykrmil 5 kg v celých. A ona samozřejmě... Potom to vydrží, když jsou to menší. Takže mi chci říct, že ty přivezeš 5-kilovej pytlík, nakrájíš ho a máš dvakrát víc teda. To ne. Vizuálně. Vizuálně. Když to rozházím na plochu, tak jako pokryju dvakrát větší plochu. Samozřejmě. Tebe člověk nikdy neví. Jakou velikost používáš? 7, 6? Že? Ne. 5? Ano. Používám... Strašný drápy. Používám hlavně 4, 5, 6. Ale hlavně 5. A to je zajímavý háček, že? Taky jsem ho to začal zkoušet. Jo, bude dobrý. Je no. Úplně skvělej, musím říct. Jo, počkej, kláv. Tak to mám taky. Já jsem myslel, že se bavíš ještě o tom druhém, jak má zahlíte ramínko. A to se čte kláv? Kláv. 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 Petře, kam jsi to zavéz? Co jsi s tím udělal? No,
Protože jsem zjistil, že nemůžu použít jako deeper přes telefon, protože mám telefon tady. Tak jsem to odvez prostě na blind. Ale jelikož už tam jezdím druhý týden. Tak to není úplně na blind. To není úplně blind. Je to blind. Takový half a blind. Vlastně jako, myslím si, že jsem na hraně, no tak mám prostě jako dva body. A jo, a zjistil jsem docela zajímavou věc. Je asi, já nevím, takovýhle měsíc. Je, asi takovýhle. A už je i takový široký. Takže je hrozná zima. No, přibývá. Dobrý. Roste. To je výborný. Dorůstá. Roste měsíc. Takže však já ten nov byl kdy? Až skončíme stream, tak zavolám domů, jestli bych tady mohl ještě do úplníku. To je 30. Pěťo. No, tak bych to tak nějak jako... To je chvilka. Já jsem se díval, 30.11. je úplněk. A to jsem si říkal, jo, 30.11. to už bude po sezóně. To jedeš sem a bude má 11 stupňů na hodině. No, takže... 30. to je 9 dní? Jako je dobrý, že už to, jestli bude třeba jasno, jakože bude, protože dneska má mrznout, tak bude jasno. Tak už teď je kláda teda. Tak jako přece jenom, když třeba v 5 ráno zaváží, když teda zrovna v 5 ráno není mlha, což teď poslední asi 4 týdny je. Ne, tak proti té obloze mám daný prostě dva body, jo, proti obloze na tu pravou stranu a kecám. Proti obloze mám jeden bod, na tu pravou stranu a pak si jedu podle bivaku, to už prostě vím. Mám tam vidličku, rozsvítím si bivak v noci, podle té vidličky vím, kam mám směr. Takže se směřuju a vlastně zastavuju na rozhraní, kde mám ty body podle té oblohy, jakoby les. Jo, tam mám nějaký stromy a to bude silněji vidět, protože bude ta obloha už lepší. Protože ještě před týdnem byl nov, byl úplná tma a můžu říct, že nebylo nic vidět. No. Je možný, to bylo o víkendu, myslím. Před 6 dnama, 15. Ale ono to většinou je tak, že teď, jak se brzy stmívá, tak vlastně touhle dobou si to jdu zavést znova. Mm. Ale teď to tam mám tak udělaný, že jsem řekl, že tam nechám až do večera. Já teď. A no, to nemá jako cenu. To není tím, že jsme zmrzlí. Nechce se nám. Ale je to hlavně je to tím, že si to tam zavezu ještě za světla a většinou se stává, že v 10 to už jenom vytahuju. Ale někdy se stane, že třeba v 7, v 7:30 přijde ryba, takže to už je litá tma, takže člověk musí právě mít ty body. Takže to využívá jako minimálně, ale využije se to a hlavně ráno, no, je to důležité to prostě vědět. To jsou takové jako věci, o kterých já mluvím jako samozřejmost. Ale třeba vy si to vůbec nedovedete představit, jo? Protože jste to třeba nezažili, nebo jako... Jo, víš, jako my se tady o tom bavíme úplně normálně, že prostě si dáš dva body někde na obloze a proti třeba proti lesu, že jo, si dáš nějaký bod, aby si na ten bod furt jezdil i v noci. Já jsem, když jsem jezdil bez echolotu, tak jsem si dával body do kříže. Jako no, do kříže, takhle ano, jak jedu, ano, a pak takhle přesně tak, přesně tak. A z dlouhodobějšího hlediska, když tam jezdíš dlouho, no tak prostě pak už je to jedno, jestli to dáš o 3 dál nebo o 5 metrů. Ty tady ryba stejně hledá, že? Si myslím teda, já si to myslím. Ale když to pak potřebuješ dát přímo na nějaký zlom, tak ten echolot je dobrý. Já ho teda využívám teď po ránu, když je zamlha, tak si tady určím jenom bod tu přímku od toho bivaku, abych jel dobře. Vemu si echolot, deeper, pustím si telefon, snížím si já, protože mi to pak vždycky bije do očí a to není příjemný. Já si úplně táhnu jas a jedu... Pastička. Pastička sklapla. A jedu a tam už vlastně vím, kde je ta hrana a na té hraně zastavím, položím montáž a jedu zpátky. Dáme minutu ticha. Dáme minutu ticha. Za myšku. Minuta ticha. Já kouknu. Jak to vypadá? Teď budu chvilku držet telefon v ruce, takže je jasný, že ten signál bude horší. Jo. Ještě jednou to opakuju, máme tady pouze dvě čárky, 4G a opravdu ten signál je špatný. Já se musím jít proběhnout. Se
standardáci. Míro, bude fotka kapříku na Instagramu? Určitě jo. Seká se to hodně. Jakého největšího kapra má Honza a kterou oblíbenou? To už si říkal, jo? Jo. Na Instagram určitě fotky půjdou. Mně se někdo dovolil. Mamka, mami, já tě zdravím. My tady máme problém trošku se signálem, takže opravdu musíte být trpěliví, no. Jaký má Žoža obchod na Boilies a jaký příchutě? Děkuji za odpověď. To si budem pamatovat. Otázka na Honzu. Byl jsi teď někdy na Labi, nebo nemáš zprávy, jak to vypadá na úseku, jak jsi jezdil na jaře letošního roku? Tak to je taky na Honzu, jo, už to vidím v příběhu. Petře, zdravím tvý kamarády, to je moje mamka, vás zdraví. Taky zdravíme. Starostí a úctou v této době ráno bylo u nás minus 7. Co jste dneska vařili? Dneska jsem mami, dneska jsem ohříval polívku od Peti, která včera ještě byla zmrzlá. A ještě ráno. A ty jsme si jídali k obědu a ráno jsem dělal vajíčka s párkem na cibulce. Luxusní. No, tak jsme se najedli. Míro, kup si kráječ od Rich Monkey, je to dobrý pomocník. Dneska jsme se o tom bavili. Já mám kráječ od Rich Monkey a není to dobrý pomocník. Mám ho ve sklepě už. No, koupil jsem si ho na podzim, používal jsem ho ještě na jaře a teďka už to nepoužívám vůbec, protože prostě to Boilies nesmí být ani moc měkký, ani moc tvrdý. Je to dobrý, kdybych to dělal po jedné kuličce, když jsou všechny kuličky naprosto luxusně kulatý a tak dál, ale prostě ne vždycky je to dobrý a někdy s tím mám víc nervů než užitku, takže už to jednoduše nevozím sebou a jedu ručně, nevadí mi to nějak, takže tak stejně mám na rybách času dost a fakt mě to vadilo, když se tam ty kuličky rozmáčkly, protože dám příklad, hodil jsem tam 4, ta spodní byla tvrdá, ta nad ní byla trochu měkčí, takže ta spodní než se prořízla, ta horní se jak kdyby zmáčkla a úplně to ucpala tu trubku a nebyl jsem schopný, když to takto udělali 2-3 nad sebou, to protlačit, takže se mi to pak sekalo a měl jsem s tím starosti a nervy, ale takže jsem si, se na to vykašlal. Nemyslíš si, že jako rozřezat to všechno, že je to blbý? Není lepší tam mít i v tom nějaký koule? Já jsem to třeba tak dělal právě. To je zase moje teorie. Víš, jako, že tam jsou větší soustavy. Jo, jako většinou jsem to dělal, že třeba půlku jsem nařezal, půlku jsem tam nechal. Uvidíme, jak moc se mi bude chtít krájet. Jasný. Takže tak, ale klidně to nakrájím všechno, jako uvidíme podle záběru a tak. Jinak Honza teď odešel, máte tady na ně otázky, já vám za to děkuju. A zajímavá věc, jo, když jsme ten stream začínali, tak jsem ten telefon držel v ruce a všichni mi psali, ať to pustím, ať to dám někam jinam, že to nejede. A teď mi zase všichni píšete, že je to krásný, když to držím v ruce. Tak to je dobrý, ale tak je to taková sranda, jako. Tak přesně tak toto s tím signálem tady máme. No, přesně takhle to tu je a nikdy nevíš vlastně, nikdy to nemůžeš ovlivnit. Nedá se to najít tady. Tak, otázka na Žožu. Nejdelší doba, co jsi tahal rybu a jaká to byla ryba? Chodíte na ryby i v zimě, leden, únor, nebo vám je moc velká zima? Ladislave, já tam mám i video, je těžká rybařina v lednu, nebo takhle nějak se to jmenuje, nebo orlík v lednu, těžká rybařina. Můžeš se na to podívat. Už je to z dřívější doby, dělal jsem takový extrémy a už to asi dělat nechci. A dělal jsem to hlavně kvůli tomu, že jsem prostě chtěl mít rybu v lednu chycenou na orlíku. A to jako málo kdo má. Samozřejmě jako lepší rybu, jo, ale mně se to prostě nepovedlo. Nepovedlo se mi to. A nevím, jestli to úplně chci dělat, no. Není vám tam zima, to je dobrá otázka. A tady prostě je nám zima furt, jako. Ale když člověk jako chytne tu rybu, nebo prostě tady nějak pobíháme občas, že jo, tak je to dobrý. Tak samozřejmě to jde. Ale nejhorší je to jako na večer a po ránu, co si budeme povídat, jako. Já teda i ráno jsem provedl otužování a pomohlo to. Nechtělo se mi zaspat sáko, ani trošku. Zkoušeli jste někdy koule od MIGBITES? Otázka na Honzu ohledně závodů. MIGBITES často dělají velké úspěchy na závodech. Co si o tom myslíš? Může to být koulema? Ale je to otázka na Honzu, ale
já třeba můžu jenom, jestli mi to dovolíš, tak ti odpovím. Já si myslím, že určitě jsou koule od MIGBITES skvělý a dokazují to právě ty úspěchy na těch závodech, jo? Takže je to prostě jednoduchý. A já souhlasím, já jsem to zkoušel taky, nebo já taky než zkoušel. Jsem chytal na Neše, tady. Tak jsem taky zkoušel MIGBITES, byl jsem s tím hodně spokojený. A k těm závodům, jako další skutečnost je taková, že když se podíváš na startovní listinu, tak... Prostě tak tam, z 80 týmů má tam 20 napsaný MIGBITES. No ale hele, zase něco to svědčí, něco to ale o tom svědčí. Přesně, samozřejmě, jo. To taky. Ale je tam i spousta kvalitních lidí, jako za mě třeba Peťa Hofírka, jeden z nejlepších kaprařů vůbec, podle mě. Takže tak, takže toho strašně moc uznávám a věřím, že to dělá svoje. No. Teďka tam k němu přibyl do týmu ten Majo Brezovský a oni spolu jsou prostě mistři. Vždycky bych si na ně vsadil. Otázka tady jako asi na nás všechny, jestli chodí kontroly, chodí, ale jako na nás ještě prakticky, nebo na mě ještě jakoby nebyly, ale vím, já prostě vím, že tady jeli v noci, protože tady zase přišli nějaký kapraři o papíry, protože to vím, ale to je jako jedno, jo, to je vedlejší. Samozřejmě nevím, jaký mají vybavení, nebo tuším, jaký mají vybavení, ale nevím, jak to vypadá, když se do toho vybavení kouknete. Takže si za mě myslím, že oni už jsou tak schopní s tím jejich vybavením jet s půlkou, polovinou řeky a koukat dalekohledem a vyčíst, jestli ten člověk chytá nebo ne. To je můj názor s tím vybavením, co mají. Takže my to opravdu v 10 vyndáváme. Můžou samozřejmě přijít, můžou přijít teď, jo, není problém. Ale říkám, v 5 hodin budíček, takhle, za 10 5 budíček a ve 22 další budíček. Jo, mám denně dva budíčky prostě. Takže takhle. Ahoj kluci, já si uložím bot na sonaru Hook 9 a jezdím přímo na něj. Mhm. Pod mě klidio, super věc. Hele, určitě Hook 9 nemám. Ale jo, jako jasně. Klidně to ští z ruky, neseká se to, když to drží v ruce. Neseká se to, lepší, když k tomu jdeš, než když k tomu jdeš. Petr Světelský, já tě zdravím a děkuju za tvůj donate. Já si toho moc vážím a jsem strašně rád, když k tomu vy, návštěvníci mýho YouTube kanálu, třeba přistupujete tak, že mi pošlete nějakou malou částku, protože to není úplně o těch velkých částkách. Tady nejde o to, aby lidi jako posílali nějaký tisícový částky. O to třeba úplně nejde, si myslím. Ale my vám se tady snažíme něco zprostředkovat a když to přeženu, tak pro vás by to mohlo třeba být, jako když jdete do kina. Tak taky tam platíte stupný, no tak tady prostě třeba pošlete 20 nebo takhle, tak je to pro nás samozřejmě příjemný, je to příjemný. Takže já vám za to samozřejmě strašně moc děkuju. Drž mobil v ruce, neseká se to teraz vůbec. Ahoj Míro, chci se zeptat, co používáš za podběrák. Ahoj, mám Scope podběrák. Za chvilku nebudem vidět. Peťa to už ho viděl, dneska ho zkoušel. Je to podběrák s teleskopickým dílem, karbonovou rukojetí, lehoučkej. Ocelovou hlavou, lehoučkej, velká, hluboká síťka. Mám ho už dlouho a jsem s ním spokojený. Je to takový ten velký kaprařský podběrák s metrovýma ramenama. A k těm skoupům přesně sedí tím malým transportním rozměrem i váhou. Otázka byla na tebe, Honzo. Jakou, já to asi jako obchod nepřečtu. Obchod jsem, tady bylo, ne? Otázka jo, na Honzu, nejdelší doba, co jsi tahal rybu a jaká to byla? A jestli nebudeš ještě prodávat bojlíc? Budu prodávat bojlíc, to je 100%, jako teď ho prodávají všichni, takže i já budu prodávat bojlíc. Bude to žožabajt. Žožabajt? Ještě úplně přesně nevím, jestli to bude Black Hammer nebo Red Hammer nebo nějaký jiný Hammer, ale určitě,
Čtvrtý oko. Ale hammer mám já, jo. Takže určitě budu prodávat bulce, jasný. Ale jdu do toho, když to mají všichni, já to musím mít taky, samozřejmě. A co jsem dodal? Jo, s tou rybou, jak dlouho? No, hele, jednu rybu jsem zdolával na Labi. Nejdelší souboj, tvůj nejdelší souboj. Teď řeknu jako smolnej souboj. Jednu rybu na Labi jsem zdolával, když jsem neměl člun ze břehu docela dlouho. Byla to krásná ryba, už jsme ji měli u podběráku a uřízla se mi kámen pod nohama. Nad háčkem těsně, velikánský kapr. A to byl dlouhej smolnej souboj. A jinak nejdelší souboj si myslím, že třeba co se týče kapra, tyjo, tak si úplně přesně neuvědomuji, ale mohlo to být třeba 25 minut i. To je hezký. No. Ještě tam byla otázka, jestli nevíš, jak to jde na Labi na tom úseku, kde jsi jezdil na jaře. Jo. Tak to upřímně vůbec nevím teďko. Vím, že jsou nějaký ryby nachytaný teďko mezi Lovosicem a Ústím, ale jak to šlape kolem Mělníka teďko, tak to vůbec netuším. Nebo kolem té elektrárny tam dole. OK. 229 lidí. Ty brďo. Hezky. Třesky, plesky. Ono je totiž vidět, že není moc co dělat, že? No, tak kdo by taky... V této době. Salámový Jarda, slyšel jsem, že Kopenc dělá, nebo by měl dělat halibutky do studené vody. Nevíš o tom něco? To jsem taky slyšel. Ale já o tom nevím osobně, jo. Ale jako nemám... Nebo myslel jsem si, že na jaře mám stažený všechny věci, co dělají. A nevím o tom, že by tam tato kopenská byla, ale... Ani já to nevím. Možná, že třeba teď rozšířili výrobu a mají nějaký novinky. Jo? Já úplně se v tom teď neorientuju, co mají za novinky. Vždy, když se podívám na tvůj stream, chce se mi na ryby. A ještě se chci zeptat vás obou, jaký máte spacáky a jak jste spokojený. Tak já bych, když tak to začal, my jsme se zrovna o tomhle včera bavili, to je docela zajímavý. Ještě s dalšíma lidma, tak já mám dva vojenský spacáky a musím říct, že na radu jednoho tady z vás, samozřejmě už nevím koho, tak já jsem měl zimní spacák a v tom jsem měl letní spacák a takhle jsem spál a docela to bylo dobrý. Ale někdo mi tady napsal, že to mám špatně, že mám mít letní spacák a v tom mám mít zimní spacák. Tak jsem to přehodil jenom na zkoušku a je to o 100% lepší. Takže já mám dva spacáky, letní a zimní, a takhle spím. Tak na vás oba, teď nevím, jestli to bylo na tebe, na Míru, nebo na mě teda. Jak s těma to ústama. No, právě. A tak já můžu říct, co mám za spacák, protože... Tak ono, protože já mám stejný, ono, takže teď to je to jasně, teď je to daný, no. Takže já mám od Neše spacák přímo, který je umístěný na posteli od Neše. Jak se to jmenuje? Já to MF60. MF60 se jmenuje celá ta postel. A musím říct, že se mi na to spí velice dobře. A zatímco byly ty zimy, nebo co byl ten chlad v noci, dneska bylo asi minus 5, tuším tady bylo. Tak dobrý, zatím v pohodě úplně. No. Já mám úplně to samý. Je to sleep systém MF60, takový spací systém. Je to lehátko s integrovaným spacákem už. S dvouvrstvým spacákem právě i do zimy a taky v pohodě. Nechci, aby to vypadalo úplně jako reklama na Neš a já se s Mírou znám teprve už celý den asi. Jo. Aspoň celý den se známe. Aspoň už se známe celý den. Docela v pohodě bych řekl. Takže... Až na to, jak jsem tě zavřel zleva. A v pohodě nic se neděje, no. Ale nic se neděje. Vždycky je někdo uprostřed. Ale a... To lehátko jsem si vyhlíd už vlastně minulý rok před výstavou, nebo už možná. To ještě Míra nebyl na světě. No. Skoro ne. To je podobný lehátko, dělal Avid, nebo dělá pořád. A když jsem viděl vlastně
ten systém, co dělá než tohle toho lehátka. Moc se mi to líbilo, na výstavě jsem si to vyzkoušel, lehnul jsem si do něj, utvrdil jsem se v tom, že to chci, no tak jsem si to koupil a je to dobrý. No. Tak jo. Ale doporučuju teda, když si budete něco koupit, ideálně na tu výstavu si zajít, pokecat s takovýma profesionálama, jako je tady Michal Cián. Jestli ta výstava bude, jakože to nevypadá vůbec dobře zatím, tak no, je to se míro, že ty. Je to otázka, já mám interní měl koupit dvojníka. Já mám interní informace a ty říkají, jakože se furt pořadatelé opravdu snaží. Hmm. Stejně tak z naší strany je velký zájem vystavovat. No tak to je jasný. A samozřejmě teď už se nejedná o únorový termín, jednáme o termínu jako o pozdějším datu. Uvidíme, co nám dovolí. To bude klid u vody, ale. No, možná jo. Uvidíme, co nám dovolí, jak kdyby pořadatelé, jak je tam plno není, co ještě odpadne za výstavy. Ale zatím bych nad tím ještě nelámal hůl, protože no, se fakt všichni určitě, se snaží. Určitě, takže tak je to business, se to určitě naplánuje. A potom už jenom rozhodnou opatření, ale ty opatření teďka už to vypadá konečně, že se to zlepší. Takže já teďka cítím velkou naději, že ta výstava bude. Si myslím, že třeba to udělají tak, že třeba v jednom areálu budou moct být 3 lidi. No. Víš, jako ne, oni těch jsou areálu je tam třeba 5. Oni jsou tak velice chytří. Ne, já vím. A prý to teď fungovalo tak, že tam mohlo být kdyby v jedné hale nebo v jedné místnosti mohlo být 500 lidí za raz, takže oni ty haly, jak je znáte, rozdělili ještě stěnama na různé sektory, takže je tam nakonec bez třeba 1500. No 2500 třeba, že jednu halu rozdělili na 5 místností, jak kdyby, aby jo, tady těmto opatřením vyhověli. Ale prostě bylo to splnitelné, bylo to nepříjemné, ale bylo to splnitelné a jako já bych určitě neváhal, protože mě to dost chybí tady takový akce. Míro, otázka na tebe, jo? Ahoj kluci, dotaz na Míru na pruty Nash Scope Cork. Chtěl bych si je pořídit, ale čtu samá negativa na očka. Doporučil bys mi je? Určitě jo, jako já jsem si tady toho taky všiml, mě píše spousta lidí. Ale my jsme tam měli problémy u prutů Pursuit s očkama, hlavně s výrobcem a u Scope'u, nebo u Scope'u Korku, ale u Scope'u Outwarfu celkově toho bylo naprostý minimum, akorát to v těch lidech tak nějak zůstalo, nicméně už je to mnohem staršího data a my ty očka používáme už 5 let prostě a jako ty problémy už jsou dávno za náma podle mě, dokonce teď máme ještě lepšího výrobce oček, takže veškerý nový pruty už budou mít i vysadku od tady tohoto nového výrobce. Dělá nám to zase americká firma, která dělá přívlačový pruty a dělá právě i na tu přívlač. Používá tady tyhle titanové očka, proto oni jak kdyby úplně bez obav na naši poptávku kývli, že se to určitě neprořeže ty očka, že se s tím nic nestane, že oni mají odkoušený, že tím borty vláčí. Ve slané vodě tady ty moderní 0,08 mm šňůrky nebo 0,12, 0,14 vláčí to celý den a nemají s tím jediný problém, takže já si myslím, že za naše očka bych klidně strčil ruku do ohně, já sám s tím nemám problém a ty skoupy mám asi 3, takže ono historicky tam nějaký problémy byly, ale taky jsme byli jedna z prvních značek, kteří se do tohoto pustili, ale už je to dávno za nama a prostě už tady tyhle očka používáme nějakých dobrých 5 let a kdyby to znamenalo reklamace, tak bychom se na to dávno vykašlali, protože to přece není výhodný. A bude vám to vadit? Tohle? Vůbec. Kdyby se nám každý prut vracel, tak to nedává smysl, takže kdyby to byly špatný očka, tak my už je dávno neděláme. Míro, kým odstavíš PVA u druhého zlí? Já to jen takhle. Tak aby to neděláš. Ten lepší signál. Ty to tak děláš? No. Jo, no. Já ne. Já jsem to tak dřív dělal. Pár lidí dělo, ale nevím. Udělám jeden. Udělám druhý a mezi nimi. Hele, teď tady píše Kuba Mikula. Mě teď za poslední minut se setmělo. A to je právě ono, jak jsem před chvilkou říkal, že když to nemáte připravený,
tady je během chviličky úplná tma skoro, jo. Je to vidět? Je to teď fakt jako rychlost. Proto chystám PVAčka, kluci jsou připravený. Jak se jmenují ty obalované popky od Neše? To jsou Cultured. Cultured. Kulturet. Ahoj všichni, otázka na Míru. Pokud už to tady neříkal, teď jsem přišel na stream. Chytá na kuličky, které si vařil doma z Hook Bites, kytu, z pop. No vidí, Lukáš Karban, koukal na stream. Správně, Lukáši, můžu ti říct, že největší dnešní ryba a můj nový osobák z Olíku se dneska chytil na skopek Squid Hook Bite kuličku s popkou uvnitř. Ráno jsem to tam obul a po obědě to vyjelo, takže bomba. Máme to natočený, bude to u Peti ve videu, anebo u mě na Instagramu ve storyčku, je to vidět. Takže tak. Co je dnes předpokladem pro přijetí do kapraských firem 5 let zpět a dnes? Jako úplně nerozumím ty otázce, ale... No, jak to vypadlo před 5 lety a to, jak je to teď? A nemůžu říct. Tak já myslím, že ta poptávka je podle mě mnohem větší, jak kdyby zájem dostat se do nějakého týmu je mnohem větší. Je a mnohem jenom víc proto, že to má i víc jako českých značek, bych řekl určitě. A už to má i nějakou štábní kulturu, že... No, se nepají stejně jako před 5 lety nikdo nevěděl, do čeho jde a sami výrobci nevěděli, co mají nabídnout, co chcou, co jsou ochotní dát a tak, kdežto dneska už každá ta značka podle mě má nějaký systém vybudovaný, ale nevím. Honzo, to dneska na tebe jíst. Ne, no, on je tady Honzík takový zastrčený, no, není nasvícený. No hlavně to neštípáč, jinak ti to vypnou. Já zase vím. Uprostřed. Jaký průměr bojlíz na malé labe? Bude na tebe otázka. Jezdíš na malé labe? Na malé labe. Já si myslím, že je to úplně jedno. Já si taky myslím. Od desítek po třicítky. No. Jak dlouho Míra chytá u Neš? A jinak zdravím a aj to jezdí. Děkujeme a zdravíme taky. Jinak vás všechny tady zdravíme. Teď někdy to bylo 4 roky, co jsem jak kdyby vstoupil do týmu, takže 5 let, co jsem začal nějak používat jejich výrobky. A 3 roky, co pro ně pracuji. A co jsi dělal, než jsi se tam dostal? Tak byl jsem u nich v týmu a předtím jsem stihl akorát studovat. A chodit po brigádách. Míra je fakt mladý. Aha. Jaký máš názor na labe v HK? V Hradci Králové? Tam je malinká labe, tam jsem byl. Jaký máš na to názor? Jaký na to máš názor? Je malinká. Ne, chytají se tam pěkný ryby, ale je to ještě malý tok. Jo. Každá řeka je dobrá. Přesně tak. Já jsem tam nikdy nebyl. Petře, kolik bude stát kilo bojlí z Touch Bites? Ale kucí, to Touch Bites, to nebude. To si tady ze mě dělají jenom srandu. Jo, teď už bude. Bude se to jmenovat jinak a řeknu to na rovinu, můžu to říct, kilo bojlísu by mělo se pohybovat okolo 350 Kč. Jo. Když má Deeper GPS, dá se uložit pozice na vodě a na ní pak zavážet. Jo, to je otázka. Já si myslím, že to jde, ale já to nedělám. Jo, každopádně já když jedu, tak vidím i ty, když jezdím furt jedním směrem, tak tam tu čáru krásně vidím, takže já už bych mohl jet vlastně podle té čáry, jo, takže i podle toho, jakoby mapy. Je pravda, že Neš přesouvá výrobu do Ameriky? To úplně ne, ale máme tam pár výrobců. My víceméně nikam jako takhle nefungujeme, že bychom přesouvali nějaké výroby, ale prostě když někde vznikne dobrý výrobce nebo dodavatel něčeho, jako jsou například Oča, tak my potom prostě skočíme a máme lidi, kteří
neustále objevujou, zkouší na tom trhu, objednávají novinky a takové věci prostě. A kvalitní ty firmy vyjede no. Nový výrobce šňůrky, silonu, no. PVAčka, takže naši kluci to zkouší, objednávají ty vzorky. A když je to dobrá věc, tak se s ním snažíme navázat spolupráci, takže takhle jsme třeba hledali dodavatele těch oček na pruty, těch titanových, a nakonec jsme oslovili tady tu přívlačovou firmu, anebo jsme tak stejně hledali výrobce navijáků. Takže tak, takže záleží spíš, na území vůbec nezáleží, záleží na těch značkách a firmách a na tom, co mi vyrábět. Baky, znáš Bakyho? To bývá u tebe na streamech. No u mě bývá. A ty ho znáš? Ty ano. Protože on se teď vrátil z ryb a s tebou chytil kapra. Fakt jo? Ne, to nemusel být s tebou. Teď jsem přijel z ryb a chytil jsem 13 kilo kapra s Honzou. No vidíš, člověče. To je pěkný, ale 13 kilo. Gratulujem. Kluci, za chvíli vás neuvidíme. Jo, takže světlo, takže to světlo už jsem dal. Na Labi to relativně jde po celé délce. Kluci kousek ode mě vytáhli za 3 dny 3 ryby přes 20 kilo. Litoměřický úsek. No, ten je dobrý. Chtělo by to světlo. Ahoj kluci, přeji vám dobrou rybačku. Měli byste už zasvětit, borci. Peťo, jaké sportexy máš a jakou libráš? Honzo, mohl bys to říct? Petr má sportexy FBC s kaštanovým blankem v libráži 2,75 libry a bílce 12 feetů. A Míra včera řekl, a tím si udělal strašně jako dobrý oko u Honzy, že ty pruty nádherně pracujou. Honza já tady pak se nadnášel, normálně jak páv tady skákal takhle, úplně levitoval. Tady takhle, Kdo neví, tak Vítě má půjčený pruty ode mě. Ano, přesně tak. A já děkuju moc. Fakt si to vážím, Honzo, strašně. Taky ti něco půjčím. Mám něco v záloze. Dostaneš hebr. Jaký má Joža e-shop? A jak rád chytá normálně ryby? Dobrý, ale to je super otázka. Tak e-shop. E-shop Žuža ještě nemá, ale určitě mít bude, když teď je to v módě. A možná budu prodávat než. Ne, to byl vtip. A hrozně rád chodím na ryby. Chodím na ryby často a u mě doma mi říkají, že bych mohl chodit klidně i míň. No. My jsme s Kájou teprve chvilku, takže Kája to ještě neříká. Ona si to zatím jenom myslí. Budou skladem novinky od Neše do Vánoc? No, určitá část jo? Určitá část jo. Ne všechno, ale dost věcí bude skladem už do Vánoc. Pardon. Prosím vás, projďte nějaké pruty na řeku s plnou parabolou 3 liber. Tyjo, s plnou parabolou, to je trochu náročný požadavek, bych řekl. Protože plný paraboly, co děláme, jsou buď ty nejdražší, co mám já tady, což je Scope Black Ops, ty mají plnou parabolu. Já mám teda 3,5, takže to asi moc nevypadá. Ale 3 libra se krásně ohýbá až do rukojeti, je to krásně cítit, že pracuje celý blank, anebo ty naše novinky pro ty X Series, tak ty mají taky plnou parabolu. A děláme i 10, 3 libru nebo 3,5. Na to doporučuji se podívat třeba například na naše video s Trade Show. Jinak to můžu říct pro všechny. V pátek jsme vydali video s Trade Show s představením novinek pro příští rok. Já jsem celý to video moderoval, najdete ho na našem YouTube kanále, na československém YouTube Neš. A tam vidíte úplně všechny novinky, video má asi 15 minut, představuju tam komplet všechny produkty pro příští sezónu. Takže kdo nemá co dělat, tak to najdete u nás na kanále. Super, je tam skvělá otázka, jenom se na ní musím dostat. možná budete trošku smát, ale názor na FBC Sportex od Joži lepší než Daiwa Bajsia. To je nejvyšší řada Dive, myslím.
já je nikdy neměl. Samozřejmě ty divy nijak nepodceňuju. A jelikož jsem ten prut nikdy neměl, aniž jako bych ho mohl vyzkoušet, jo, nebo na to chytit rybu, nebo tahat nějakýho kapra, takže třeba jsou to úplně skvělý pruty, nevím. No, ale lepší než FBCčka to nebudou. A ty můžou FBCčka být. Jsou nemůžou. Ještě v nabídce? FBCčka, tyhle ty nejsou, ale jsou nový. Jo. A my si jako myslíme, je to jednotný názor, jako kluci mi to taky tady vždycky jako říkají, že prostě nic lepšího než ty FBCčka už prostě není. Než Sportexy. Tak nějak obecně, promiň. Je to samozřejmě sranda. Touchbites bude dobrý, nechal bych ten název. Tomáš Procházka. Tome, já tě zdravím, ahoj. Já jezdím na Lebe do HK a zatím největšího kapra tam mám 12 kg šupíka. Názor na LK Bites a ať to jezdí. Hele, já popravdě nemám moc jakoby v oblibě tady ty otázky, názor na Bohouše Kunu, názor na LK Bites. Jo, jako prostě myslím si, že Lukáš to nedělá špatně. Asi tak. Má určitě dobrý produkty. Jo. Tatra TV, znáš Track Martina? Hele, Track Martina odebírám, koukám na jeho streamy, když to jde. No, občas to nevydržím těch 7,5 hodiny, ale prostě občas se mezi úplně tím dá vím, něco udělat. Úplně vím, o koho jde a taková jako pozvánka pro vás třeba na příští rok, tak plánujeme takovou malou chytačku, třeba bych si představoval třídenní, ale neřeknu vám na jakém místě, to si nechám v tajnosti, ale určitě se máte na to těšit, bude to skvělý. Takže doufám, že třeba Honza, já, možná Car Brothers, když by chtěli, já bych byl taky rád. Track Martin, a třeba se nás tam přidá víc. Když nevím, kam to tam budeme zavážet, házet, a tak třeba budeme chytat jenom. Mohl bych být na kraji. Dva dotazy na míru. Budou se dát kombinovat dveře z Titan Height XL s novým Titan Height XL Camo. Proč se přestal vyrábět než Bivy Heater na svíčky? O tom mi tady hodně psali lidi, že je to dobrá věc. Já sehnal až na anglickém eBay a za mě super do zimy. Petr Rataj. Díky za tuhle otázku. Takže ty dveře jsem ještě neskoušel, ale pravděpodobně by měly sedět, ale vyzkoušený to nemám. Nicméně rozměry dveří se podle mě neměnily, takže to by mělo být identický. A s tím by vyhytrem je to těžký, my bychom ho rádi dělali, kdyby to pravidlo umožňovali. Bohužel prostě v dnešní době udělat něco, co slouží k tomu, aby se s tím člověk zavřel v bivaku a měl tam otevřený hořící svíčky a legálně to prodávat není úplně možný, takže jsme nebyli schopni získat proto všechny ty ochranné normy a splnit pravidla a takové věci, takže na jednu stranu jsme prodávali topení do bivaku, který jsme ale nesměli doporučovat používat v bivaku, nedej bože u toho například spát a tak dál, takže to bylo velice náročné to prodávat podle těch pravidel, když jsme to jak kdyby vyrobili a rok co rok to bylo těžší a těžší, museli jsme tam přidávat víc a víc varování, až to prostě už bylo pro nás moc riskantní, takže tady takovýchto věcí, nápad je to skvělej, ale bohužel to není úplně umožněný prodávat. Kluci chytáte taky okolo hladn, takže my chytáme okolo Orlíku. Nebudu jakoby úplně tady prozrazovat ty místa, ale vždycky apeluju na všechny a říkám to furt, že ten, kdo to zná, tak to místo pozná, kde chytáme. Ale jako úplně to nechci přímo říkat. Jo? Okolo hladný se samozřejmě taky chytá a chytají se tam taky krásné ryby. Ahoj, je možný použít v této studené vodě kopensky, nebo už nefungují? Tohle je třeba dobrá, myslím si, že ty bys na to docela dobře odpověděl, Honzo. No já často chytám Hollywood palety a můžu říct, že v téhle studené vodě už to moc nefunguje. Je to voda na Hollywood paletu nebo na ty kopensky, ono jako kopens jako takovej, vyrábí nejvíc vlastně těch palet, je to taková jednička mezi těma paletama a taková ideální teplota je od 13 stupňů nahoru.
Což už teda u nás neplatí, protože jsme naměřili hodnoty. Včera jsem tam pod 10 stupňů. Zkoušel, máčil jsem ji tam. Asi po 6 hodinách jsem ji vytáhnul skoro neporušenou, takže ten rozpad už není ideální. Jo. No já jsem to právě na tom korytě, co jsem tam měl, tak to bylo to samý. Víš. A ono se to už jenom podle tohohle můžete poznat, že ty kopensky buď fungujou nebo nefungujou. Jo. Když vyndáte 20 peletu po 6 hodinách a ona je tak, jako, je to špatně. Tak je to nedotčená, jakoby. Tak máte jistotu, že tam je ledová voda. Já teda vždycky ještě vemu, takhle si na ní přiložím ruku i na olovo, a většinou olovo je teplejší než ta kopenska. A to už je taková ta značka, že už je to jakoby jak, na hraně. Jak už studí olovo, tak už je to špatný. Zdravím kluci, jsem ze Zlínska. Ještě to. Chodíte v zimě na Amura? Otázka. Já snad neznám člověka, který by v zimě chytil Amura. Mm. Prostě ta ryba si nežere. Mm. Nikdo neví. Takže to je jako, to by bylo zajímavý, ale takovouhle výzvu asi nebudu chtít dělat. Zdravím kluci, jsem ze Zlínska, takže otázka na míru. Zítra přes den jet na krátkou vycházku, mám zkusit Moravu, nebo bude lepší jet na menší řeku? Přes den na krátkou výpravu bych na řeku asi vůbec nejezdil a jel bych na stojan. Takže tak, jako Lidím Morava přes nahoz. Den malinko. Aktuálně nám vůbec nefungovala, ta úplně stála přes den a to jsme byli na místech, kde ty ryby každý večer brali a kde jsme pravidelně krmili. Ale neříkám, není Morava a Morava, nicméně prostě ty řeky jsou hodně složitý teď a spíš bych si vyhlídl stoják, kde je ještě teplejší voda a zkusil to spíš tam. Ale na Zlínsku, tam se v tom moc nevyznám. Jinak já teď jako malinko odbočím. Asi tady jen tak jakoby ohřeju chlebíček, nebo jak se to říká. Ne, je vás tady 220. Já jsem dával něco zase pro členy, nějaký fotky, nějaký videa, takže vás tímhle tím způsobem jakoby můžu vybídnout k tomu, jestli třeba byste si chtěli zaplatit členství. Je to na vás, máte tam nějaký videa. Přímo třeba tady od té vody, ještě tam jako se hodlám něco dát, aby ty členové viděli některé ty věci prostě dřív, než pak ty všichni. A samozřejmě jsou tam i videa, které uvidí jenom členové, pouze členové. Jo? Takže když byste si chtěli zaplatit členství, tak klidně můžete. Nevíte, jestli Sportex Invitus jsou plně parabolické? Tak to vůbec netuším, ale vůbec netuším. Na stránkách Sportexu myslím, že je nějaká tabulka, kde jsou vidět všechny ty křivky těch prutů a teď nevím název na YouTube, ale nějaký slovenský YouTube kanál, možná rybářská televize nebo něco takového. Tak hodně testují ty Sportexy a taky se tam můžeš dozvědět hodně jakoby o tom. Hmm. Jinak Honza Hastry tady má docela dobrou odpověď, tu si přeštěte. Black Stalker od Zfish 3 metra 3 libra, absolutní pecka. Takže to je ta otázka na ty pruty. To je ta spíš ta odpověď. Trak Martin a tady je Trokr Kutilem, pozdravuje. Trakr Kutilem. Trakr, ale on to napsal špatně, takže víš. Jo, to je ten druhý YouTube kanál, ne? To je druhý YouTube kanál Trak Martina, jakoby no. Trakr Kutilem. A teď jsem nepsal, já jsem to neviděl. Nevím. Jasný. Zdravím od Labe, zatím nic. Taky zdravíme. Jaké příchutě bojlíz budeš vyrábět? Bude i skopek skvit? To je otázka na míru, který si šel teď zavést? Nebo ne? Asi na tebe ne, jaký příchutě budeš vyrábět? To už bajc. Počkej. Jo, aha, jaké příchutě bojlíz budeš vyrábět? Bude i skopek skvit? Hele, skopek skvit, jestli teda myslíš mě, tak nebude. Já se chystám vyrobit pouze 2 příchutě zatím, ale teď momentálně to budou jenom jedny koule, které prostě tady testuju, které mi udělali krásné ryby. Těšte se na video, fakt to bude
pěkný, budete tam uvidíte tam pěkný ryby. A nic nechci prozrazovat, takže věřím, že se vám to bude líbit. A jak už jsem říkal, já jsem si tady ten recept složil už před nějakýma třeba 8 lety. A zachytal jsem na něj krásně vždycky. Ale pak jsem nějakým způsobem, člověk furt chce něco poznávat, že jo? Takže zkouší. Pak do toho přišly ty pelety, na těch jsem docela ulít. Ale musím říct, že třeba pelety letos, jako úplně jako pensky, jako konkrétně, úplně na tom orlíku jako úplně neválej. Jo? Jako... A já třeba ti na to navážu, taky chytám často pelety. A musím říct, že letos ty pelety prostě nemakaly třeba tak, jako loni, tak jako, jo, chytali přesně. Třeba z 30%. No, hrozně špatně to bylo. Opravdu. Chtěl bych se zpýtat na názor na pruty od Century. Hele, já tyhle pruty nemám, nikdy jsem je v ruce neměl, takže já na to nemůžu nic odpovídat. Taky nevím. Už se těším na bojlí, na boty ZT Tolerance od Nash. Ježíšek je prý přinese. Cítím prsty u nohou. Jo, tak to je skvělý, určitě. Ahoj chlapi, super sestava, jste borci, ať vám to pípne, držím palce. Tak už nám to píplo a my věříme samozřejmě, že nám to ještě pípne. A pro sebe si vzal? A jo, jako něco prostě to dělá, jako je to dobrý. Děkuju. No, tě mražina, to jsi vzal jedničky, víš? Tam jste hodnička. Hele, akorát si přišel a je tady dotaz na tebe. Dotaz na míru. Kroužek v přední části rukojeti pod Eva lemem, Eva velkýma písmena, těch dwarf, shrink, má nějaký význam nebo jen estetická záležitost? U prvního prutu jsem se lekl, že je to nějaká vada, ale je to na obou. Kroužek. Vůbec netuším. Ani nevím. Který přesně se jedná, přečteš mi to ještě jednou. Dotaz na míru. Kroužek v přední části rukojeti pod Eva lemem. To je ta. No. Mají tam nějaký význam? Mm-mm. Nemaj. Proč tam jsou? Netuším. Ne, on tam třeba nějaký... A tak nemusí zase všechny významy vědět, ne? To nejde. To je prostě součást rukojeti. Nevím. Součást rukojeti. Ne? No, takže takhle, no. Mm-hmm. Čau Petře, teď jsem přijel pod most zkusit na rybičku. Jako kapraři to jen zkoušíme, ale ten klid, co tu je, to je paráda. Tak já tě zdravím, Hamr 348, a ať se ti povede chytit sandát. Určitě tam se chytají pěkní sandáti. Já bych tě i, jako, a ty to budeš znát, tam prostě jsou dobrý místa. No. Nevíte, jak na Labi u HK udělat nějakou pěknou rybu? No tak za prvý bych jako... Budeš muset k vodě. Byl u vody. No. Pak bych třeba pravidelně jít krmil, našel si nějaký hrnky, sledoval třeba teď na zimu nějaký hlubší místa a samozřejmě nejlepší je se ptát domorodců. To je úplně jako nejlepší. I když oni rádi mlží a mystifikují, ale... A pak najdeš jednoho, který ti to... Přesně, říká. Přesně tak. Jo, jako... Ale jak se to říká, kapra je vysezená ryba. Zdravím vás, borci. Od včerejška sedíme na Berounce a zatím nic. Petru, zdar. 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 Zdravím na Berounku, ať to jezdí. Ono letos nemakalo skoro nic na nic. Mimo bojlí obalené v maně. Dominik. Mana. Dílo to na 300 minut, no tak to vůbec nevím, co je. Zdravím vás, jen chci poznamenat, že po dnešním streamu se nám uchytí název Touchbites. No, tak to jsem tomu dal, tyjo. Už to neřeknu, už to v tomhle streamu neřeknu, zapomeňte na tenhle název. Touchbites. Touchbites. Ty nemusíš, Peťo. Ahoj Peťo, kdy bude e-shop, potřebujeme dárečky na Ježíška. To už pak. Ale Vladimír Fejc. Vláďo, jestli se všechno povede, jestli tady trošku musím přimášknout míru ke zdi. Ne, to je sranda, ale jako není to právě jenom otázka toho, ale
jde to z Anglie, prostě musí se tam jakoby předávat nějaký data ohledně těch produktů. Není to úplně jednoduchý, pracují na tom kluci a já prostě pevně věřím, že v prosinci by to mělo jezdit. Jo, že by to prostě mělo jezdit. Tak asi tak, no. A samozřejmě budu rád, když podáte, až bude e-shop, já to samozřejmě zveřejním, dám to, řeknu vám o tom něco, řeknu vám název. Vy se to dozvíte, ale nebudu to teď říkat, dokud to ještě není aktivní. Míro, když jsi založil YouTube kanál? Tvůj. Když jsem založil? Když jsi ho založil, no. Můj vlastní, to nedokážu říct, já ten YouTube kanál mám asi jenom z povinnosti, abych tam měl otevřený možnosti na tom YouTube. Jako třeba něco lajkovat, komentovat a jasný, tak, jasný. Ale já ho nepoužívám k tvorbě nebo k prezentování videí, na to máme náš jako kanál naší značky. A to je tak všechno, ten máme asi 3 roky. Takže tak. Ahoj, teď jsem přišel, bylo něco velkýho. Hele, tak ve streamu nebylo. Teď je velká zima, můžu říct. Ale jinak bylo. A proto ještě pořád ten stream držíme, protože by to mohlo píknout. A teďkon je dobrý čas. Jako. Teď je dobrá je zima. Čas včerejší. Teď je to dobrý, jako. Teď fakt je to dobrý. Jenže to už říkáme 3 hodiny. Ahoj, nejlepší prut do 3500, 3,6 metrů a 3 libra. Než. Jako dneš? No, dneš, jo. Zřejmě. Tak. Já myslím, že 3,6 metrů, 3 libra, tam není co řešit, tam jediný co je, tak je ten X-Series a ten je za 2999 korun za kus. A to je novinka na příští rok a dostupný by měly být nejdříve v lednu. Tak to nevadí, ne? Leden to už je, co by kamenem dohodil. Jo. Čau z Bursti, díky. Chlapi, mám na vás otázku. Zmenšujete nástroje do studené vody a zjemňujete montáže, nebo jedete celou sezonu stejný montáže i boilies? To je hrozně jakoby různorodý. Každý to člověk cítí jiná za sebe. Ale samozřejmě, já třeba teďkon vím, že na jaře já jsem si nechal uválet 40 koule a prostě jsem je na jaře tam dával. Nemyslím si, že to bylo úplně dobře. Jako jo. Třeba na jaře do té ledové vody, kdy ta ryba teprve začíná jako sbírat, tak si myslím, že... 40 asi nejsou úplně dobrý, ale 20 úplně v pohodě. Jo, 20 úplně v pohodě, jednou ale... jak to můžu říct ještě, promiň, že no, to skočil. V pohodě. Ale jednou jsem zkoušel, že zjemním, takže opravdu celý jar a celý podzim jsem jakoby dával jemný montáže a nic navíc to nepřineslo. Jo, žádný progres, nic. Ale třeba je zajímavý, to jsem právě ještě chtěl říct, že... Abych řekl, že to bylo ještě horší teda. Že spousta velikých ryb, fakt velkých, se na jaře tady na odýku nachytalo fakt na malý nástrahy. Jo, tak jako, co to je malý nástrah? No třeba 14 pupka. No 14, já jsem je měl třeba až na 10 a 8. No jasně, jo. jasně. Souhlasím, na jaře to určitě není špatný, ale hlavně proto, že ty ryby jsou... hodně stagnujou a ještě nechcou přijímat tolik potravy, nekrmí se nějak aktivně a to mi prostě, to se mi vždycky nějak osvědčilo, já prostě začínám, když těsně po rozmrznutí já chytám na malý nástrahy, ale teďka se bavíme třeba o těch 15 popkách. No. Ale dneska mám na levém prutě tak 30 kouli s 18 popkou a na pravém prutě mám samotnou 30 a to přineslo tu velkou rybu dnes. Takže teď nezjemňuju, dokonce podle toho, že ty ryby se ještě tolik nekrmí, tak se toho vůbec nebojím, oni se musí začít krmit a tím pádem tam nepotřebuji dávat 15 kuličky, normálně budu žrat všechno, takže tak. To vůbec nechci číst jako, co tady píšete. Zdravím Toužbajc a spol, kolik tam máte stupňů? No já si myslím, že už možná mrzne teď. Ne, možná mrzne. Mě teda mrznou ruce, ta pravá mi fakt mrzne brutálně. Upadnou nohy. Je lepší dipovat boilies na řece? Určitě. Já si taky myslím, že jo. Určitě.
Nějaký průd na odhoz do 3500. 360, 3,5 libra. To je furt ten samý otaz. No. Doporučuji podívat se na naše video s Trade Show, nejnovější na našem kanále, a tam uvidíte pruty X Series a i 12,5 stojí 3000 Kč. Trade show je... Jo, jako trade show. Ty to říkáš, že je trade show, jako... Jo, street show. No, jakože prostě nějaký kamarád, jo. Jo. Takže nejnovější video na českém YouTube kanále Neš je trade show, kde jsme představovali novinky, a tam právě najdete Neš X Series, novou sérii prutu, který tam vlastně všechny ty 12 stopy modely končí na cenovce 3000 Kč, ale jsou to skvělý pruty, máme ověřený ty blanky, to myslím můžu říct, to není žádný tajemství, jsou to stejné blanky, jako se používají na nových prutech Dwarf, který už tady dneska několik lidí vychválilo v komentářích, už tady tyhle blanky používáme přes rok, teďka to používáme i na odhozových prutech a stejně tak používáme ty nové titanové očka od té americké firmy přívlačové. Já ty vzorky mám už asi měsíc, mám to v autě po obchodech, zkoušel jsem to několikrát a moc se mi to líbí, jako akce prutů skvělá, a hlavně za tu cenu já na ně určitě budu chytat z odhozu. To je nějaký dvoudíl? Dvoudíl klasický, no. Klasická dělíka 360. 360 a to jsou, kolik je to libráž? Děláme 3 až 4 a 3,5 libry. A to má 50kový oko nebo 4? Ano, jo. 12 a 13 mají 50kový oko a mají takovou, neřekl bych plnou parabolu, ale takovou 3/4, že to fakt není taková poloparabola, že ti pracuje jenom špička. Jasný. Ale pracuje ti to až k navijáku, prostě, že to bude hodně příjemný i na tu zdolávačku. Takže to je to prut jak na odhoz, tak i na zdolávání. 3,5 je určitě luxusní na odhoz, na daleký házení, na co nejdelší házení. A trojka je určitě skvělá na zdolávačku, ale na každé libráži člověk to bude cítit dobře, protože pracuje celý prut. Já jsem si šel pro čelovku a myslím, že dneska byl na nabíjení. Kluci, chcete pokračovat ve streamu, nebo to chcete ukončit? Mě řekněte si. Mě to vůbec nevadí. Já vás nechci tím... Mě to jedno, asi pak půjdu topit do boty. Já jsem teďkon byl zjišťovat, jestli je zima, anebo jestli už mrzne. Protože já to vždycky zjistím tak, že... Prostě když je zima, tak... hledám, to nenajdu. Já koukám, že máš takhle. Takže asi už mrzí. Já jsem to našel prostě. Pročilo a hlavně mohli to dál teda. Před streamem 90% to by bylo. To jede do... Je to tak? Už vás, ale zase jsem se a ten nej no. Teď si dobrý. Vítám lidi na C. Já vůbec nevím, já jsem koukal. Mě mi tam dávalu. No, ne, je to... Hele, 6 palců je stabilní. To jsou nový fakt. Okay, to je... Já... Je hrozná. Palce na... Tak jak... Teď je ti zima. Už mi líbí. Je. Nějaký. Dobře. Třeba boty si před... Teďka na míru hodin jdu dipovat mi dipy než. Co uvolí... Tyjo, teď píšu. Ty, co uvolí ten Láska hodně řekl, že to od těch dní píš to množství a najít nějaký množství. Já jsem se o tom v minulém streamu, no. že zase udělal tak kvůli to nasála jo, hodně. Já se bavím o boilisu, tam to nebo. Jo, boilisu. Toho můžeš hrnout kolik, když to chceš
popky, tak tam musí být opatrný a zjistíš tu popku, že to vyzkoušíš, tam nějakou kličku, tam stříkneš, zaštěkáš s tím, necháš ty popky, ať to nasadou, rozkoušíš a uvidíš, kolik od kraje zatáhl. A vždycky tam musí zůstat nějaký jistý jádro, aby ta furt dobře přivala, aby je furt silná a zlíná, ale úplně na dno toto leží. Takže tak. Napíšte, jak bude dlouho stream, nějak mě slyším, si spíte. No nechápu, my tady nespíme, tady makáme. Vás vidím, názor na průběh a vid. Nějaká zamrzlá technika, jo. Já se omlouvám, já jsem ten telefon položil vedle kamery a asi zřejmě padnul signál. Jaký má Míra názor na chytání v Anglii a anglické rybaření? Já po 4 letech v Anglii pořád nepřestávám žasnout z anglické mentality. To je asi otázka další. Jenom to je nejlepší. Já právě nevím, jestli to rozvádět. No, už jsme se vždycky o tom bavili. Bavili hodněkrát, no, skvělý. Když tak v našem prvním rozhovoru, když tomu věnovala tak hodina. Ne? Tam byl špatný rok, no. A to mrzelo hrozně. Ale řešili jsme to i na nějakém streamu před minulý víkendu. Říkám, Anglie je vzor, podle mě. Ona ta Anglie není vzor jenom v té kapině, ale v hodně moc věcí. Ale jako jejich přístup k přírodě a to hospodaření je velice zajímavý. Velice zajímavý. A poučný a rozhodně kdo to viděl, tak ví, že co je všechno možný a co je možný u vás, ale bude to stát spoustu práce a spoustu školení. Nebo spíš vzdělávání všech ostatních rybářů tady. Máš to tam? Jo, ale musím to najít. Chtěl bych se zeptat, jako dlouho vydrží kukuřice naložená v kefíru. Ale nemusíš se bát, můžeš jí tam mít klidně rok. Jo, vůbec nic se neděje. Míro, chtěl bych hládko, ale aby mělo nohu pod hlavou i pod nohama. Jaký model to je? To je model, který nese označení SS4. Když je tam čtverka, tak má 4 místa, kde je noha. Když je tam trojka, tak má nohy jen na 3 místech. Aha, zajímavý. Neposlouchatelné, no tak ono, jak jsem to... Jaké jsou předpoklady pro přijetí do týmu než? To jsou takové otázky, které tady prostě padnou, no. Už jsem to dneska říkal, už jsem to říkal i v těch minulých streamech. Myslím, že je to prostě individuální, ale rozhodně člověk musí být velice schopný v té vlastní propagaci. Hlavně ve vlastní propagaci nestačí být dobrý rybář, ale musí být dobrý na těch sociálních, dobrý s foťákem. A musí být dobrý samostatně sebe prezentovat a víceméně my už hledáme i lidi, kteří k tomu mají nějakou zkušenost, takže kteří už mají nějak vybudovaný sociální sítě, kde jsou vidět. Takže to není o chytání ryb, bohužel u nás, protože kvalitních kapeřů je u nás spousta, ale to je jenom část. Druhá část je to umět se odprezentovat a umět být aktivní a odprezentovat potom i tu značku samotnou. A teď tady opravdu mám problém se signálem, prostě mi to tady mizí nějakým způsobem. A docela i lidi odešli. Nevím, možná. Nevím, doufám, že... Když tak mi napište, jestli teď to jde, docela mi to zajímalo, jak mě slyšíte, jak nás slyšíte a vidíte. Honzo, tady na tebe otázka, až se tam vyhekáš. Co to tam brní? Ty jsi už zapojil tu powerbanku? Jaké používáš žoja boilí tvrdé? Dlouho v boilies nebo boilies v esenci? No, nevím, ale dobrý. Zvuk katastrofa, ahoj Luzdar. Ahoj Petr, ahoj Zoza, Shink, taky zdravím. Ahoj Petio, zdravím mi kluky, omlouvám se, že koukám až teď, když jsem nemohl, jenom se ti to docela seká. Roman Mak. Romane, díky, prosím tě, nemusíš se za nic omlouvat. Jsme rádi, že koukáš a máme tady problém od začátku se signálem, takže prosím vás, musíte tohle to přetrpět.
bohužel lepší to tu nebude. Lepší to tu nebude, no. Ahoj, názor na odhoz Kruty Horizon X5 od Fox. Ať to jezdí Staborci Paťas. Ono je to hrozně těžký, jako vy se mi pořád třeba, nebo se nás furt na něco ptáte, co jsme nikdy neměli v ruce, jo. Takže jako, já vás klamu, prostě já vám na to nemůžu říct nic, ani dobrý, ani špatný. Já to prostě neznám, no. Jako vím, jak ty pruty vypadají, viděl jsem je v obchodě, ale nikdy jsem s nima nenahodil, ani jsem je asi nedržel v ruce, tady bohužel. Názor na navijáky Akuma, to není úplně... Trošku se ti to seká, trošku víc se to seká, není rozumět, co zahřát byl. No, nevím, no, jde to, je to v pohodě. Ono je možný, že třeba ta powerbanka a ta nabíječka narušila signál. Mohlo to být, no. Už je to OK, je to zasekaný, když mluvíš. Seká se to, protože si propojil tu nabíječku. Tak počkej, teďkom vyndám, že už tady mám 26%. Tak to zase na chvilku vyndám a třeba to bude lepší, jo. Trochu se to seká, ale jde to. Pardon, jestli byla má otázka ohledně přijetí kněž nevhodná. Ne, hele, nebyla nevhodná, prosím vás, nevhodné otázky jsou úplně jiné otázky. Tady to spíš je o tom, že už jsme jako na to odpovídali, ale úplně v pohodě, jo, jako to, prostě to je normální, jako úplně v pohodě. Ale samozřejmě, že někdy se tomu musíme zasmát, když prostě ta otázka v tom streamu třeba padne 3x, 4x. A někdy v těch mých prvních streamech byly otázky, když to řeknu, na zabití, jo, protože to, prostě, co jsi chytil? Jo, berou. Prostě otázka, berou, co jsi chytil? Jakýho máš největšího kapra? A tak to se zeptá každý, kdo tam vlastně přijde do toho streamu. A jo, teď jako jasně. Když to rozklikne a pak je to divočina. Kluci, otázka na vás všechny, co vy a předmáčený boilies? No, já třeba, když to můžu odpovědět já jako první, tak já vím, že bych to měl dělat, ale nedělám to. Asi tak. Ale vím, že dobrý rybáři na těžkých vodách prostě boilies předmáčujou a určitě to má svý výhody, protože to předmáčený boilies už do sebe natáhne tu vodu a nenatahuje do sebe pak třeba nějaký bahno nebo tohle, ale hlavně začne uvolňovat, takže ono brzy začne uvolňovat, takže to má dvě dobrý fáze. Jo, předmačování je super věc, chytáš na bahně, který smrdí, tak je potřeba prostě tu kouli předmáčet v té vodě, v které chytáš, ale bez bláta, pěkně v čerství a ideální aspoň třeba dvě hoďky, si myslím. Jo. No, aby to do sebe nenatahovalo ten sprat toho bahna. Určitě. Já třeba teďka jedu druhý extrém a to leto jsem hodně zkoušel a myslím, že to taky stojí za vyzkoušení úplně vysušený boilies, ale to spíš z nějakého selektivního hlediska. Když ty ryby jako jsou rozežraný, žerou, tak krmí vysušenýma a že tady kuličky si tam půjdejí velký ryby, ale to se dělá, to dokáže nasát, tak není dost silnej kuličku lusknout. Ráka má zase vybrat ve videí, prostě kolikrát nasaje a vlivné naši němečkové natáčí spousty podvodných záběrů a přesně to mají takhle zkoušený, že aby tam to krmení vydrželo na tom místě, kde natáčí, tak právě používají ten vysušený boilies a mají ty zkušenosti, že když tam dojede tady ta násada, jak my jsme tady dneska chytali, tak fakt tu 24 nasaje, že to pokouše, zase vyplivne a jede, protože to nedokáže rozlousknout tu 24 v celku. Sice to neznamená, že ho nechytíš, třeba ho i chytíš. Jo, ale kdyby ale ten krmák... Prostě je pak volnej. Oni jedou pryč z toho. Jo, přesně, přesně. Nevyžere ti to krmení. Nevyžere ti to, no, jasně. Když budeš mít může ti jít hejno, chytit jako nějakou... Jako co jsem nabíječku, tak mi odpoje kusus. Jenže prostě znova připojím. Ti dám.
Třeba jedit na kamera. No tak to můžu. Mě mrzne maliče, já už asi ani necítím. Vyplatí se 1 kilo, 5 kilo. Se vyplatí. Je to myslí. Je tam ona web www.koule.cz, tak tam můžu to položené. No to je ano. Můžu se zeptat, jen dáte, nevím, jestli tu padlo. Ale chytáme na orlíku. Nevím, jestli už jsme to říkali. Si chytaj a já u vody. Honza je nadovolený. On se potřeboval odpadnout to z domova. Letěl. Ne, to je sranda. Nemám problém se skup 10 feet s kama, mám je 5 let. Jenom otázka na tu předchozí odpověď. Asi jinou. Já mám extrémně zrušené výz a funguje proti pachu i selek. Jo? Určitě to prostě takhle má i správný hod. A vůbecí, kolik máte stupňů? Gratulik pěknými rybami. Míro, možná by bylo zajímavé, kdyby si přinesl ten poměr. Jestli teda to, jestli to je prostě takové. Tam nemusíš chodit. Já si myslím, že třeba minus jedna bude. Zase se to brutálně seká. Hned pod tím. Neseká. Já fakt se omlouvám, říkám, tady prostě tak je, tady jsou dva dílky Gčka a víc to nevymáčí. Konečně stará nechala jít a můžu dívat na zase to začalo říkat. 3 eskalaci v potmě. Tak se mějte při jeho pěchu. No, asi za chvilku pneme. Omlouvám. Tým opravdu, protože už úplně tak. My si vždycky zalezem už prostě tak večer ke mně. Tam to zadýkáme a je tam do... Tam chodíme jenom. Žet. No a... No. A zase domů. A zítra... No. Sem. Mám to zhruba 50 jdu ohřát vodu. Láhve, dospat pěkně, aby to na nožičku. Pak si vodu a to vyhrovalo teplo. Nechám se spalovat a dosah. Když se probudím, tak první je, že spalovatku zapalím hřiť, dám hřát, abych při hřičku vzduch vaku. Bylo líp do těch stupňů mohl trošku opět stupňů teplejš, no. Já vám takhle jak to koukám, že jsem si mě přál nám to, abyste viděli takovou hezkou. A takhle večer ty ryby tady prakticky se měly pravidelně nějaký ten jeden záležitý. Jde. Většinou je to hraba. A nevím, jestli mu tady chtím držet třeba, ale každopádně je fakt zima. Je zima. Je minus 1,7. No, jako to. 1,8. No dneska na dne zima má 40, prakticky pod nulou. Ale nikdo nerozumí. Teda strašně brzy. Není vám zima, když jsme byli na rybách a málem jsme tam zmrzli. Zmrznul. To je furt dokola, no, tak jako zima. Jako je zima, no. V létě je teplo, teď je zase zima. Na podzim je vlhko, na jaře to zase rozkvejtá,
co? A takhle je to každý rok. Když jako, je vítr, tak fouká. A tak jako pošilhávám, ne? Tak si trošku dám, jako jo. Hochu, ale já tam úplně šilhám, jako. To je maso? Mhm. Jak jsi vyžral tu největší, tu jsem to viděl. Já jsem si vzal tu nejmenší. Já jsem si vzal největší. Co jsi vzal tu největší? Ty blázne. Máme tady sušené maso. Ty. Už máme minus 2,2. No, tak to je pes. A tam cítím psa. Kolej, to nemůžeš říkat, ne. Doteď jsem měl fanoušky. To byl pes, Peťo. A nebo to je Monster Crab? Chtěl jsem jezevca, no, ale nejde to. To jo, dobrý. Konec streamu. To jsou dobrou takový, chuť přeji. To jsou takový popleto. Když to držíš takhle, jak je to rují, no tak dobře. Hejdou papat a najednou se to neseká. No hele, já bych to, přátelé, viděl, že to dneska ukončíme, protože jsem strašně rád, že jste koukali, že jste se ptali Míry a Honzy na nějaké otázky, že jsme vám zase třeba malinko v něčem mohli poradit. Tady vidíte tu teplotu. Minus 2,3 tam je. 2,4 už je tam. Dokonce. Jo, takže teďko momentálně tady máme minus 2,4, ale do rána předpověď říká až 5 stupňů pod nulou. Po dnešku víme, že to určitě zvládnou. Dodržet no, tu předpověď. Jo, asi jo, no. Jako je hlavně jasno, jo. Už teďko vidíme hvězdy. Včera bylo ještě zataženo chvilku. No. Takže pro dnešek bychom to vypli, když bude něco zajímavého, budeme mít signál, tak bychom to zapli zase přes den. Ryba větší nepřišla, nepovedla se, bohužel, ale já mám takový tušení, že to vypneme a rozjede se to. Tak většinou bývá ten taková ta zákonitost. No a mě nezbývá, než vám popřát hezký večer, hezký víkend. A já si prostě vážím všech, co na to koukáte. Já jsem za to strašně rád. Můžu něco? Řekněte kluci něco. Abych si zaštěl toho pejska. Děkuju. S tím zákonem schválnosti, když jsem dělal stream s Kasou onehdá v létě z Baraby, tak jenom co jsme vypli stream, tak asi 3 vteřiny byla jízda. Jo. Bych chtěl podknout ještě všem, který rádi koukají na tyhle ty kanály, takže kanál samozřejmě na YouTube Petr Touš, Zoza.cz, ty máš taky svůj kanál, nepoužíváš, Car Brothers, Track Martin, Dominik Lednický a určitě jsem na někoho zapomněl se. Jo, on je hrozně, ale no, tak to si nemůžeme všechno pamatovat. Jsou to kanály, které doporučujeme, mrkněte, dejte odběr, dejte si zvoneček, dávejte palce a děkujeme. Někdyž tak najdete na Instagramu hlavně. Takže Instagram, Mira Lecián, najdete mě tam. Přesně tak. Takže my se s váma učíme, mějte se krásně. Snad jsme vám zpříjemnili něco... sobotu. Přesně tak, přesně tak. To je to hlavní určitě v téhle době a držte nám palce. Buďte zdraví. Já mám úplně robotickou ruku. Máš mnout za tebe.